Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Své právné sebevědomé občany, báječné občany, kteří nás poslouchají a kteří nepodléhají vládní covidové propagandě. Zdravím všechny a přeju krásný páteční večer. Ahoj Martine a ahoj Veka. Ahoj Veka. No, ahoj Vítku, ahoj Martine, já vás zdravím. Dneska začínáme o něco dříve než minule, pár minut. Takže já vás všichni zdravím u našeho vysílání. Dneska se probereme nová aktuální téma, to doufám, že se vám to bude líbit, takže se do toho pustíme. Přeji hezký večer. Je to vaše, pánové. Tak a já začnu trošku netradičně v rámci dnešního pořadu, protože nemáme těch témat zase tolik, budeme převážně řešit Bělorusko a také SPD ohledně jedné poslankyně, která hlasovala pro katastrofální novelu, která vrátí určitý stav zpět, to samozřejmě všichni víme. Nicméně já začnu tak trošku netradičně a přečtu jeden dopis, který mě došel tady na redakční e-mail Svobodného vysílače od jedné posluchačky, která žije 9 let v Německu, je od Drážďan. A jsou to velmi zajímavé informace. Tebe, VK, poprosím, kdybych to mohl okomentovat, protože ta vládní covidová propaganda, na kterou jsem upozornil úvodem mého projevu, je skutečně otřesná. Dnes jsem cítila potřebu vám něco napsat o aktuálním dění v Německu. Žiji zde 9 let, kousek od Drážďan. Sleduji dění. 1. srpna 2020 na Den svobody se v Berlíně sešlo přes 1 milion lidí, kteří šli v duhu svobody pro zachování základních práv. I přes COVID-19 lidé šli mírumilovně bez známek rasismu. V českých médiích jsme nic nezaznamenali. Německá oficiální média tvrdila, že účast byla kolem 20 tisíc lidí. Nyní se chystá další velká demonstrace v Berlíně. 29. srpna 2020 je pozvaná celá Evropa lidí s kritickým myšlením. Ptám se, kde jsou Češi. Očekává se až 10 milionů lidí z celé Evropy. Propaganda je opravdu všude. Věřím a doufám, že můj národ není zaslepený vůči Německu obyčejných lidí jako v Čechách, protože pravda je úplně jiná, ale to vám oběma nejspíš nemusím vysvětlovat. Poslední dobou mám pocit, že Češi zůstávají někde stranou a čekají, co se bude dít. Je tady spousta probuzených lidí, vlna, kterou už nikdo nezastaví. Na tu karmu bych se raději nespoléhala. Přeji vám oběma krásný večer. Dáša H. Nebudu říkat příjmení, protože ona ho sice napsala, nevím, jestli chce být jmenovaná paní posluchačka. To neupřesnilo tak raději v naší demokracii, kdy se každý bojí říct něco veřejně, protože by to mohl být po zásluze potrestán v dnešním režimu, tak raději do příjmení neřeknu celé. Nicméně tady vidíme, že probíhá obrovská cenzura tichem, kde mainstreamová korporátní média zamlčují takto obří událost, která proběhla v Berlíně. Milion lidí demonstrovalo, pochodovalo mírumilovně. A na českých médiích ani slovo, že by se tam konala takto obrovská akce. Co na to říkáš, VK? Je to opravdu šílená věc, kdy v podstatě jsme tady zahlcováni kolem roušek, nosit roušky a jak, jestli ho na křivo, jestli rovně a jaké vzdálenosti a tak dále, nevím co všechno. A takto obrovské události, ta objektivní média, nezávislá, nestranná vůbec nezveřejňují. No ano, já jsem ten e-mail od paní Dáši dostal také, to znamená, já nemám čas opravdu reagovat jednotlivě, dostáváme tisíce e-mailů v podstatě neustále, administrátor mi to všechno tak nějak jako třídí a sortuje podle důležitosti, podle stupňů a tak dále, takže já se omlouvám, nemůžu reagovat jednotlivě na každou konkrétní e-mailovou vlastně výzvu nebo nějaký podnět, ale tohle to jsem si zrovna přečetl a já bych tomu řekl jenom jednu věc. My o tom vlastně hovoříme de facto neustále, já o to píšu články, každý pátek vlastně tady otevíráme nějaké obzory a mluvili jsme o tom několikrát, že každá společnost je nějakým způsobem nastavená tak, kdy dokáže hájit své zájmy. To znamená, je v pozici, kdy v rámci vlastního národa, nebo vlastní, řekněme, identity, umí ještě hájit svůj životní prostor. Němci tady, kteří vlastně mají ještě takovéto národní ukotvení,
tak začátkem srpna opravdu to byla obrovská demonstrace v Berlíně. Určitě hodně přes 500 000, nevím, já jsem se tak díval jenom na ty fotografie, ty záběry na YouTube. Bylo to obrovský, to mohlo to být k tomu 1 000 000, já to věřím, že by že mohlo být. Byly úplně plný, celé třídy vlastně byly úplně plné, ulice, boční, vedle, to vlastně procházelo v Berlíně a to jsou v podstatě jenom obrázky toho, jak to vypadá, když se národ nějakým způsobem vzedme. To, že o tom neinformovala česká média nebo další některá jiná, co mě vůbec nepřekvapuje, protože to jsou věci, které, o kterých se neinformuje, které nejsou žádoucí. Konec konců jistě víte, že znovu i vlastně od 1. září se v České republice začnou zase nosit nějaké roušky. Mezitím Andrej Babiš to se nějak trošku upravil a zrušil. To znamená, on si, víte, Andrej, no, co slučilo? Co se stalo? Já jenom odbočím. Jistě jste viděli, jak zase opět sprtnul pana Vojtěcha, že prostě budou jako roušky, že budou v obchodech od 1. září, že roušky budou v České republice, ve školách a tak dále. Vzedmul se proti tomu obrovský odpor mezi voliči, hnutí, ano. Obrovský odpor. I na Facebooku tam to zaznívalo, že pane Babiši, proč to děláte? No, až to slučilo. Takže Babiš okamžitě zařadil páku, že jo, nejdřív spojka, zařazení jiného rychlostního stupně, spojka, zpátečka a už to jel. To znamená, povolal si Vojtěcha, tam si něco mezi sebou řekli, no a když to skončilo, tak se to zrušilo, to znamená, děti nebudou muset ve školách mít roušky, nebudou roušky ani v obchodech, budou teda asi jenom v té MHD, to znamená, voliči začali řvát, voliči hnutí ano, a tím je to dané. To znamená, to je ta amébová reakce, rozsvíceno, zhasnuto. To funguje velice dobře na politiky, které mají ten formát toho amébového řízení. To znamená, si dáte prst do čaje, jestli je studený nebo horkej, a podle toho je vaše reakce. No a můžeme se dívat na ty voliče jednotlivých stran úplně stejnou optikou. To znamená, že tady je nějaký hrnek, v ní jsou voliči, nebo v něm jsou voliči, ponoříte prst a teď, jaká je teplota, že jo? To znamená, jestli je to příliš vařicí, no tak to musíte zase, jak se říká, musíte okamžitě začít chladit, že to moc studený, musíte trošku přihřívat, aby to bylo tak akorát, aby to bylo přesně na ten prst. To znamená, ti politici takhle vlastně si zkouší, co můžou si dovolit ke svému volebnímu elektorátu a co si nemůžou dovolit. Takže oni zjistili, že už si nemůžou českým občanům dovolit prostě jim dávat zase na hubu hadry ve školách, jejich dětem a i vlastně v obchodech, to znamená, že to bylo zrušeno. To bylo, to jako, to muselo být zrušeno a vráceno, ale nedochází k takovým procesům, kdyby někde se objevila občanská aktivita a lidé by řekli, že my už tady tu šaškárnu nechceme. My už ji nechceme vůbec. My už nechceme, abyste prostě dělali z nás blázny s nějakýma rouškama, s nějakýma covidovýma záležitostma, protože máme dostatek informací, víme, jak to funguje a lidé by řekli, že přece není možné kvůli tomu, že někde je nějaký virus, na který umírají promile populace. Promile, ne procenta, ani nějaká polovina procenta, ne. Promile populace a zejména tedy z těch nejstarších ročníků. Proto si vezměte jednu věc. Oni neustále říkají, že s čím oni zdůvodňují ty roušky. To je důležité si říct. No tím, že se chrání zranitelné skupiny. To znamená, že nosíte roušku a tím chráníte ty zranitelné. No dámy a pánové,
Já nevím, jestli je normální, když se většinová populace, 99% lidí nebo 99,9% lidí ofáčuje hadrama, aby chránili nějaké promile zranitelných někde ve společnosti. To asi není úplně normální. Takže jaká, v podstatě co těma rouškama je sledováno? Co ty roušky teda jako dělají? Nebo proč? No, to si musíme vysvětlit. Roušky jsou pouze důsledkem procesu kontroly lidí. Problém je v tom, že mnoho lidí vidí v těch rouškách tu příčinu něčeho, ale ta rouška je pouze důsledkem nebo vedlejším jevem procesů kontroly obyvatelstva na základě záminky virové krize. A protože ta krize se řekne, že je, proto jako součást té ochrany proti té krizi si musíte vzít tu roušku. To je ten důsledek. Protože co by se stalo, kdyby se mohli přestat nosit roušky, najednou by se řekli, už se nemusí. Co by, okamžitě, co by se stalo v podvědomí? Řeklo by se, aha, virus už je pryč. Virus už neškodí, virus už nikoho nezabíjí, protože zrušily se roušky. No a vláda by co? No vláda by už nemohla dělat různá zdravotní opatření. Už by se nemohly scházet lékařská konzília. Už by se nemohly propagovat v televizích a v různých diskuzních pořadech myšlenky na celoplošná povinná očkování všech, jako se znovu objevilo na Slovensku od toho jejich experta. Teď jsem zapomněl jeho jméno, mají to tam znovu, zase jsem četl na tom slovenském serveru hlavní zprávy. Tam byl článek, mají tam dalšího experta, zase ze zdravotní branže, zase, že chce prostě očkovat povinně Slováky. Já říkám, Slováci by se tam měli udělat někde prostě nějaký jako pořádek a měli by si uvědomit, koho volí. Jenže, chápete, to je... Takhle bychom mohli mluvit o České republice, takhle bychom mohli mluvit o Německu, takhle bychom mohli mluvit o Polsku, o všech dalších zemích. Proč ti lidé volí tak, jak volí? No, z toho důvodu, že v mnoha zemích už je v podstatě hotovo. To znamená, že ta ovce, ta je tak naučená, že jo, ta je v té ohradě, všechny tam jsou, všechny pospolu. A koho ty ovce si volí? Dámy a pánové, ovce si volí vlčáka nebo ovčáka pačů, který tam má ty psy, kteří ty ovečky hlídají. To znamená, že ta ovce si nezvolí někoho ze svého středu, že ten bude náš vůdce v rámci toho našeho systému, toho vyhranění, toho vyčlenění v té ohradě, v tom státě. My se řeklo, my si vybereme jednu z našich ovcí v našem středu, ta nám bude šéfovat, protože ta rozumí našim problém. To je další věc. Ta rozumí našim problém. Ne. Takhle to nefunguje. Všimněte si, co dělají ovčané? Co dělají? Volí do zastupitelských orgánů ve všech volbách lidi, kteří vůbec, ale vůbec nemají s problémy obyčejných lidí naprosto nic společného. To je neuvěřitelný i psychologický fenomén, že veřejnost volí nikoliv někoho ze svého středu, to znamená aproximovaný kandidát, který nejlépe vystihuje společnost, je vyzdvižen jako vůdce a pomáhá své skupině, řekněme svým bližním, aby stát šel lepší cestou, protože by to bylo logické. Ne, takhle to nefunguje. Ty ovečky se postaví do pozoru a volí si oligarchy, volí si miliardáře, volí si různé vzdělance, kteří se vzdělávali na cizích soukromých školách. V životě byste to vy nebyli schopni svýmu dítěti zaplatit ty peníze.
že pan Petříček, ministr zahraničí, studoval ve Spojených státech, ve Velké Británii a tamhle, že studoval v cizích školách. Ten pobyt, ta stipendia, ta studia, všechno, co se tam vlastně platí, no to česká rodina to nezaplatí. Kde vy byste vzali $500,000 na 2 semestry? No kde? Nikde. Oni to dostanou zaplacené, že od nadnárodních subjektů po roce 89. To znamená, tyhle ty lidi si vy volíte do zastupitelských orgánů. To znamená, vy máte někde nějakou teda snahu zlepšit tedy systém společnosti. To znamená, aby společnost šla jiným směrem. Ale to je naprostý oxymoron, jestliže volíte elity, které nezdílejí s vámi vaše hodnoty. To znamená, ti hlavní vůdcové nevycházejí z elektorátu. A teď je to důležité, to je strašně důležité. Podívejte se, odkud vycházel Fidel Castro na Kubě. Z lidu. Obyčejný lid. Odkud Nicolas Maduro ve Venezuele? No, autobusák, bývalý autobusák, člověk z lidu. Odkud pocházejí takzvaní pronárodní vůdci, to znamená přímo z lidu. Nejsou to elity, které by studovaly na zahraničních školách, že na London School of Economics, jako paní Maláčová, že Fabiánská společnost, Fabian Society, ona je Fabiánka samozřejmě, pak Maláčová, globalistka jako Řemen. No, ale takže, jako, a jak se to děje, nebo jak se to stane, že se dostávají teda k moci jenom zástupci, kteří nemají s tím elektorátem nic společného? No, protože tak jsou ty ovečky vychované. Ta ovečka má zakodováno, zafixováno, že nesmí volit někoho ze svých, že to není správné volit někoho ze svých, že to by bylo hloupé volit někoho ze svých. Musíme volit jenom ty elity, které s našimi vlastními problémy nás, oveček, nemají naprosto nic společného. Buď mají čepce, nebo mají zástěry. Kdo z vás má čepec nebo zástěru? Ptám se. Má někdo z vás? Ne. Nemá. A disponujete nějakou mocí? Ne. Máte prd. Ničím nedisponuje. Tím je to dané. Proto čepce a zástěry kontrolují veškeré řídící procesy vašich životů. Nikdo jiný se k moci nedostane. Ale není to zadarmo. Všechny tyhle řídící elity jsou loutky, jsou to otroci, kteří musí plnit příkazy. Není to zadarmo, že se dostanou k moci. Musí potom skládat účty i proti svým vlastním voličům, i proti svým ovečkám, proti ovečkám, které dostaly tyto kádry do řídících funkcí. K tomu se dnes ještě dostaneme v souvislosti s tím obrovským chucpe ohledně bankovních poplatků. Takže já jenom bych řekl na tento dopis, nebo přečtený dopis, že ta společnost v České republice zkrátka nechodí do těch demonstrací a nesvolává ty velké demonstrace, protože tam už prostě těžko hledáte ty vlky, tam už těžko hledáte ty ostré, řekněme, zastánce tedy nějakého národního souručenství, protože těch lidí je málo. A v té společnosti těch lidí vyrůstá každý rok stále méně a méně, protože ta společnost se globalizuje. Neustále se více a více prohlubuje do integračních procesů Evropské unie a existuje pouze takový jeden fíkový lístek, takový už hodně provařený, který vypadá,
jakože ještě zajišťuje nějakou nezávislost, přitom je to neuvěřitelné chucpe, ale to, že Česká republika stále má vlastní měnu, že má českou korunu, tak jako to znamená, že ještě stále nezávislá. Bože můj, to je ta největší maskýrovka domu Rothschild, naprosto jasná, protože vaši Českou národní banku kontroluje pan Rothschild a to je, chápete, to je jako kdyby, já nevím, někdo prostě se tvářil a říkal, že když, já nevím, se, já nevím, jede na motorce a prostě se za váma kouří, tak že v podstatě si jedete lépe prostě na tom stroji, protože se za váma kouří, než ten, kdo si jede prostě v nějakém fáru, v nějakém, nějaké obrovské limuzíně a má tam stoleček a má tam to víno a někdo řekne, že oběma vám se jede úplně stejně a úplně stejně dobře a oba dva jste na tom jakoby úplně stejně. Přece není vůbec pravda. To znamená, máte někde nějakou českou korunu, potom je někde nějaké euro, někde je potom nějaký dolar, někde je potom nějaký yuan nebo RMB, někde je nějaký japonský jen a další. To znamená, někdo řekne, jsou to různé měny, různé státy. Ne, všechny patří samozřejmě do Musiho. Všem těmto měnám v podstatě vévodí de facto jenom jedna centrální banka, Rothschildova banka v Londýně. Mají pobočku samozřejmě ve Spojených státech a mají i v Hongkongu mimochodem. A to znamená, to má velké přesahy, to není jako samonosná záležitost, která by prostě jako nějak vznikla, najednou bychom se na ní dívali a říkali, jako, že je to něco nového a o něčem, o čem vůbec nevíme. To tak prostě nefunguje. Česká republika tedy míří do oné integrace v rámci nové Evropy a míří tam kvůli tomu, jak vyrůstá nová generace. A ta stará generace, která odchází, ta se dostává do onoho důchodového věku, potom od důchod, že jo, potom už dochází vlastně k úmrtí, to znamená, ta starší populace odchází, no a je nahrazována tou novou, to znamená mladou populací, která už v těch školách je vychována čistě jenom ke globalizačním procesům, ničemu jinému. Ten národ je-li vychováván dlouhá a dlouhá desetiletí, potažmo staletí, v tom porobeném područí neustále někomu tady poslouchat, někomu usluhovat, někomu ustupovat, to znamená ta ohnutá záda, to poslouchání a tak dále, tak nemůže logicky přirozeným způsobem z toho národa vyrůst národ bojovníků a svobodných lidí, kteří si nenechají diktovat. To je potom i v tom národě, je to okopírované. A nelze s tím nic dělat, protože ten národ tak je de facto ukotvený. Je to dané výchovou, není to dané ekonomickou sílou, není to dané reprezentací, není to dané vojenskou silou, počtem vojáků. Ne, to nemá s tím nic společného. Je to myšlenkové nastavení, uvažování českých občanů. Američané proto mají nádherný výraz mindset a no, těžko se proto nachází český překlad, přesný, doslovný, který by to vystihoval. To znamená, je to nastavení mysli. Nastavení mysli je asi to nejbližší přirovnání, nebo ten překlad ten nejbližší, kdy člověk nějakým způsobem, aniž by na něčem uvažoval, tak má dopředu jasno o některých věcech. To znamená držet hubu a krok, ohnout ty záda, poslouchat to, co řeknou ti zvolení zástupci všech těch, řekněme, politických stran, kteří nemají s těmi vašimi problémy vůbec nic společného. Protože nezastupují vůbec vaše zájmy. To je ten důvod. Takže ano, bylo by to krásné mít i v Praze tu milionovou demonstraci proti těm rouškám. Nejenom proti rouškám, ale i proti, řekněme, vakcínám, povinnému vakcinování a tak dále, a tak dále. Znamená, bylo by skvělé tohleto všechno
jako mít, ale obávám se, že takhle to nefunguje. Milion lidí dostanete na Letnou, nebo podobná čísla, třeba ne tak velká, tak třeba 250 000 a podobně. A když se demonstruje za globalizační teze, za neoliberalismus. To znamená, všichni víte, že minulý rok, v létě, počátkem léta, na konci jara, počátek léta, Milion chvilek neměl problém zaplnit Václavské náměstí úplně až do posledního místa, ještě v bočních ulicích byli lidi, neměl problém naplnit Letenskou pláň a byli tam mladí lidé, byli tam i starší střední ročníky, to znamená takzvaně neoliberálně ukotvení. A ti byli vychováni k tomu, aby uctívali neoliberalismus a zároveň, aby šli i za něj demonstrovat. Byli k tomu vyučeni a vychováni v českém školství za posledních 30 let. Vy, když jste chodili do škol za Husáka, učili vás chodit do demonstrací za svá práva v socialistickém školství? Kontrolní otázka? Ne. A to je ten problém, proč se vlastenci nedokážou sejít v nějakém slušném počtu na Václaváku, než kvůli na Letné. Když se něco svolá, je tam 50 lidí, 100 lidí. Když se zadaří, 500 lidí přijde k tomu koni na Václavské náměstí. A to je všechno. Protože tu naší generaci, můžeme takhle říkat, to znamená všechny ty Husákovy děti a ještě starší samozřejmě generace ještě před, tak ta nebyla vyučena k tomu, aby chodila profesionálně demonstrovat do ulic, když je o to někdo požádá. Ale dnešní děti, dnešní mládež, to znamená vychovaná za poslední 30 let, oni se o tom učí ve školách, na základních školách. Občanská výchova, výchova o občanské společnosti ve vlastivědě. Už je to na základních školách. Občanská společnost, Václav Havel. Ty jako dítě musíš jít demonstrovat za lidská práva. Za co demonstroval Václav Havel? To znamená, ty děti jsou vyučovány, aby šly demonstrovat, když někdo jim sáhne na neoliberální gretku nebo na nějakého sexuálně, genderově problematicky neukotveného jedince, tak jdou demonstrovat. Když je zavolá Mikulášek z Milionu chvilek, tak naplní Staroměstské náměstí, naplní Letnou, není problém. A proč je tam dostane? No protože jsou vyučeni a vychováni v systému školství za poslední 30 let. Na rozdíl od starých vlastenců, které to ve škole nikdo neučil, protože to bylo nežádoucí. No tehdy nebyl důvod, že? Dobře, tady to ukončíme, pustíme se do dalšího tématu, Vítku. VK, ty jsi tady zmínil v rámci těch bank. Ohledně bank, ohledně bankstrů, ohledně měn, ohledně tomu, komu vlastně patří stát, byť se maskuje jinou odlišnou měnou, jako je třeba česká koruna, japonský jen, anebo čínský yuan, to nevadí, nebo yuan tedy, abych to nepřekládal do španělštiny. Ale půjdeme právě na to, Margo, na další téma, které zhodnotíme, a potom půjdeme na to Bělorusko, protože to je také velmi zajímavé. Voliči SPD znovu podvedeni. Okamurova poslankyně předložila v tichosti do poslanecké sněmovny protilidovou novelu zákona o spotřebitelském úvěru, kterou se znovu v České republice zavádí horentní poplatky za předčasné splácení půjček, leasingu a obecně úvěrů. V době koronakrize by se tak nadnárodní banky v České republice začaly hojit na schudlých občanech. Poslankyně v novele lobuje za to, aby banky mohly klientovi při předčasném splacení naúčtovat i náklady banky spojené s reinvesticemi peněz na trhu, takzvaný future placement. A nově by klient musel platit i ušlou provizi zprostředkovateli banky. Zkusme si, VK, říct, jaká je situace teď, protože současná legislativa nahrává právě naopak biznesu těch zprostředkovatelů, kteří si mohou z těch reinvestic půjček vytvářet solidní biznis. Nemají teď ty zprostředkovatelů
zprostředkovatele Zlaté žně a tohle měl být jaksi narovnané tou novelou, ale zkusilo se bohužel tady s tím i propašovat ty výhody pro samotné banky jako takové, ale původně to mělo být zamezení neřízeného biznisu těch zprostředkovatelů, i když se potom do toho zamíchaly ty banky, je to tak? No, je především jako úplně, já říkám, nevídané a neslýchané, aby v době koronavirové krize se jakýmkoliv způsobem vůbec uvažovalo o tom, že se budou nějakým způsobem měnit a lépe řečeno navyšovat poplatky za předčasné ukončování úvěrů, půjček, leasingů a dalších titulů, které vyplývají vlastně z onoho smluvního vztahu mezi věřitelem a dlužníkem. To je přece úplně něco neuvěřitelného. Já si někdy říkám, že politici opravdu jsou zkrátka, nejsou, tak to bych řekl, nezastupují zájmy lidu, který je do dané funkce zvolil. To říkám velice kulantně, velice diplomaticky. Protože přece v dnešní době je asi zásadní nebo klíčové, aby ti politici ukázali, že nejsou úplně odcizeni od problémů těch obyčejných lidí. Ten hlavní princip, proč dneska je tak důležité, aby lidé neplatili žádné zvýšené poplatky za předčasná ukončování půjček, je, že teď v této době koronavirové krize, kdy padly úrokové sazby za půjčky na naprosté minimum, je pro každého člověka, který disponuje finanční gramotností, teď mluvíme o finanční gramotnosti, ne o konceptuální, tak každý, kdo je finančně gramotný, tak ví, že teď je nejlepší doba na předčasné splacení úvěru a na případné refinancování za sazbu, která je mnohem nižší. Vám víte, co to je refinancování. To znamená, jenom příklad, to vysvětlím, mnoho lidí taky pořád neví, co to je. Normálně máte úvěr, půjčili jste si na barák 10 milionů. Splácíte úrokovou sazbu AP 6,7%. Půjčili jste si na to před 5 lety. Tehdy to jako třeba někomu vypadalo, že to je košer, je to dobrá sazba, není to dobrá sazba, to znamená, máte to, já nevím, na 20 let, to znamená, to je v podstatě jakoby sazba, která vám tehdy připadala dobrá. Ale dneska, když to třeba padlo k 1%, 1,5%, když máte dobrou bonitu, 1,7, teď dávají německé banky, 1,7 dávají na hypotéku. To je něco neuvěřitelné, ale musíte mít dobrou bonitu. Mnoho lidí na to nedosáhne, tak mají třeba, já nevím, 3,2, 3,3, což taky pořád ještě je jako dobrý, ale ty sazby padly obrovsky dolů, obrovsky. A proč vy byste měli platit úroky 6, 7? To znamená, vy tam uděláte, že jo, máte fixaci, a tu vám banka nedovolí zkrátit. Některý jo, některý vás pošlou do a se ani nestačíte říct ani popel. Ale, takže tam není řešení. Ale vy můžete úvěr splatit předčasně a refinancovat ho naproti titulu refinancování. To znamená, s jinou bankou si vyjednáte refinancing. Banka vám řekne, no, my na ten váš úvěr, který máte doplatit, tohleto, tak my vám na to dáme lepší sazbu, my vám na to dáme místo těch 6,5, vám dáme 3,1. Polovinu na úrocích za 20 let ušetříte, no, pokud to má třeba na 20 let, ušetříte skoro 750 000 korun. Dámy a pán. 750 000 korun na úroci ušetříte, když refinancujete. A to jsou obrovské peníze pro banky, samozřejmě. Obrovské. Takže jejich snaha je maximálně znepříjemnit lidem předčasné splacení úvěru a když se k tomu rozhodnou, pořádně jim to osolit. Těm gojům. Pořádně. Aby platili jak mourovatý krize, nekrize. A víte, proč to je? Protože banky jsou v krizi. Banky v době koronavirové krize jim padly úrokové sazby tak nízko, tak dolů, že oni kde hledají záchranu? Na koncových gojích, na ovečkách, na ovčanech, na jejich hubených peněženkách. Tam oni hledají, tam se chtějí hojit. Své zobáky zaboří do vašich pohublých peněženek a začnou sosat vaše peníze. To málo, co tam máte.
Ano, je to obrazně řečeno, ale přesně takhle to funguje. A přesně tohleto navrhuje poslankyně za SPD. To znamená, někdo by si řekl, že opravdu u blbej na dvorku, když startuju motorku, tak že to tam u nich vypadá prostě nějakým takovým způsobem, jako že tam všichni okolo pobíhají a všichni se tváří, že tomu rozumí, ale přitom vidí úplný, ale úplný prd. Nerozumí tomu, co způsobí procesy, ke kterým se takzvaně přidávají. To znamená procesy, ke kterým dávají volný průběh, nebo dokonce je iniciují. Podívejte se, nikdo k tomu návrhu paní Levové se nepřihlásil. Nikdo není spolupředkladatelem té novely toho zákona. Většinou to bývá tak, že když se navrhuje novela, tak jsou tam spolupředkladatelé z více politických stran. Většinou to tak bývá, to znamená z jedné strany, z druhé, z třetí, čtyři, pět poslanců se tam napíše jako spolupředkladatelé z různých stran. Ale tady ne. Nikdo k tomu nechtěl připojit svůj podpis, takže to podala jenom sama, paní Levová, sama za sebe. To znamená, to neprojde samozřejmě, protože vláda k tomu vydala zamítavé stanovisko, takzvaný posudek, to znamená, že nedoporučuje poslanecké sněmovně vláda České republiky tento zákon nebo novelu tohoto zákona přijímat, protože by to šlo vlastně i proti předpisům Evropské komise, která u předčasného splácení úvěru jasně stanovuje, že poplatky, které jsou účtované za předčasné splacení, nesmí být účtované naproti zisku banky nebo bankovního ústavu. To znamená, může účtovat pouze jasně vydeklarované spojené náklady s provedením účetní operace a administrativy spojené s předčasným splacením účtu. V České republice se platí, pokud vím, na tady těch úvěrových při předčasném splacení nějakých asi 700 korun, to je ten jednorázový správní poplatek, 700, a tím to hasne. Zhruba, některé banky mají trochu víc, některé mít zhruba okolo 700. A tohle to by se teď mělo změnit. Pokud by ten zákon prošel, tak byste najednou se dostali do situace, že byste třeba neplatili pár stovek, ale 10 000 korun za předčasné splacení. Desítky tisíc korun. A v případě větších sum dokonce stovky tisíc korun. To není vůbec žádná legrace. A k tomuhle se přece nemůže politik nebo poslanec, který se dostane do parlamentu za, řekněme, vlasteneckou stranu, která to o sobě aspoň prohlašuje a která je zvolena vlasteneckými silami do parlamentu, tak nemůže přece se stavět pod návrh a novelu zákona, která jde na ruku nadnárodnímu bankovnímu sektoru v České republice. Proboha, uvědomte si, že ano, ono je velice jednoduché věšet bulíky na nos lidem, kteří nemají finanční gramotnost. My tady pořád říkáme, že lidé nemají konceptuální gramotnost a říkáme, jaká je to tragédie, ale ona, ta konceptuální gramotnost je pro někoho třeba příliš složitá. Ale i ta finanční gramotnost, která by měla být strašně jednoduchá a logická, tak i ta dělá problémy mnoha lidem. To znamená, úroková sazba roční AP, co to znamená? Když máte 5% AP, co to znamená, když si vezmete hypotéku s 5% roční úrokovou sazbou? Když máte hypo na 30 roku, tak úrok za 30 roků při 5% úrokové sazbě je 150%. Zaplatíte za barák 1,5x tolik, než je jeho hodnota. To je, doufám, ještě, to je pro mnoho lidí je to něco neuvěřitelného, ale máte hodnotu. Představte si barák, který má hodnotu 1 milion. A to je jistina. A úrok na tom za 30 let je 150, to znamená 1 500 000. To znamená, za 30 let vy za ten barák zaplatíte 2 500 000 místo 1 000 000. To znamená, jednou a ještě na půl tolik přeplatíte.
No a když vy refinancujete někde na začátku toho splácení, nebo je třeba po 3-5 letech, tak vy refinancujete o polovinu nižší úrokovou sazbu, tak vy nepřeplatíte 1,5 milionu, ale jenom 750 tisíc. Ušetříte tak za 30 roků 750 tisíc tím, že refinancujete z 5% úrokové sazby na 2,5. To je finanční gramotnost. A paní Levová, nevím, co jí motivovalo udávání těchto nebo tohoto zákona, nebo návrhu tohoto zákona, ale to je skandál. To znamená, jestli někdo počítá s tím, že lidé jsou konceptuálně negramotní a ještě k tomu je finančně negramotní, tak tady máte potom výsledek, jak si politici myslí, že si můžou vás natahovat prostě jako fusekli, protože vy vůbec nechápete, co se okolo vás děje. Jak si může nějaký poslanec nebo poslankyně nějaké vlastenecké strany dovolit předložit takovýhle zákon. Vždyť to banky, nadnárodní banky každý rok vyvádí z České republiky stovky miliard na svých dividendách samozřejmě. Vyvádí z republiky. To znamená, oni mají snad málo peněz, banky, že musí se hojit na penězích obyčejných občanů v době koronavirové krize, když ztrácejí zaměstnání s platama, je to jedno velký špatný, tak v této době někdo přijde do parlamentu, předkládá zákon, jak zvednout poplatky za předčasná splacení půjček a úvěrů v České republice. Dámy a pánové, tohle to bychom mohli komentovat velice dlouho. Já si myslím, že komu není z hůry dáno, v apatice nekoupí. A tohle to platí pro spoustu voličů, pro spoustu kulíšků, kteří nechápou, čemu se odhodlali nebo co provedli tím, když v podstatě zvolili jednu stranu, která pak to teď provádí kroky proti svým vlastním voličům. Protože nevěřím tomu, že 500 000 voličů té strany, že jsou všechno bankéři, majitelé bank, majitelé půjčkových ústavů, kteří by preferovali tyto kroky. Nevěřím tomu. To znamená, v politice musíte ty politiky kontrolovat. Je to něco, co my jsme nevěděli, na co nás upozornil jeden z našich čtenářů. To znamená, lidé si všímají, k čemu se takzvaně propůjčují jednotliví politici, kteří o sobě nebo jejich strana tvrdí, že je jediná vlastenecká strana v poslanecké sněmovně. Tak já bych doporučil jednu věc, až půjdete, ta novela neprojde. Věřím tomu, že nikdo z politiků, kteří mají všech pět pohromadě, tak proto ruku nezvednou poslanecké sněmovně, ale pokud by to, nedej bože, prošlo, tak já bych vám potom doporučoval dojít si potom třeba při žádosti o předčasné splacení třeba nějaké velké půjčky, nějakého velkého úvěru. Bude vás to třeba stát třeba 50-70 tisíc předčasné splacení. Zajít si potom za paní poslankyni, aby vám to zaplatila. Nebo zajít si třeba za panem předsedou té strany, aby vám to zaplatila. Protože proto určitě jste ho nevolili, aby vám zvyšoval vaši poplatkovou zátěž na vašich půjčkách, které máte u bank a u půjčkových společností. Aby se banky hojily v době koronavirové krize na vaší vlastní peněžence. To je neuvěřitelný skandál, já k tomu nemám slov. Na západě to by byl konec, dámy a pánové. Tohleto, kdyby do parlamentu, nebo tady v Německu do Bundestagu, kdyby takovouhle věc dal někdo z AfD, tak celá partaj končí. Kompletně. No, Němci by je sežrali samozřejmě. Vedení AfD. A víte, že i vedení AfD je hodně že jo, Alice, no, teď jsem zapomněl,
její příjmení. Sakra. Weidl, no, Alice Weidl. Takže a pan Gauland samozřejmě, tak všichni by šli okamžitě od válu, řekli, tohle snad jako nemyslíte vůbec vážně, ale co je důležité, vůbec ani mainstreamoví politici, Babiš to odmítl. Babiš říkal, že prostě to je naprostý nesmysl a naprostý šílenství, prostě v dnešní době, kdy lidi mají prostě málo, mají hluboko do kapsy, tak aby se uzákoňovali prostě rozhodnutí, že se budou zvyšovat poplatky a de facto pokuty, to jsou pokuty de facto, jo. Když se to neříká pokuta, ale to obrovské poplatky za předčasné splácení půjček a úvěru. To znamená, kde našla paní Levová tu inspiraci pro Boha? Kdo jí to řekl? To by mě strašně zajímalo. Pro Boha, jaké myšlenky, jaké pohnutky jí vedly? Ona to myslela možná dobře? Dobře, ale přece musí vědět, že jestliže někdo má úvěr 1 milion třeba na nějakou hodně luxusní kuchyň nebo kuchyň, kompletní vybavení bytu, jo, nějaký, máte barák, máte hypotéku, jo, máte hypo za 7, 8, 10 milionů a do toho bytu na úvěrák, na spotřební úvěr jste si koupili vybavení do toho nového baráku třeba za 1 milion na úvěr, spotřebitelský úvěr a vy jste si ten úvěr vzali, já nevím, řeknu, na 10 roku, na 10 třeba, a vzali jste si ho před 3 rokama, měli jste tam úrok třeba 6% nebo 7%, u těch spotřebních je to vždycky trošku víc, než u těch třeba hypoték, 7, 8, někdy 9%. A teď vám třeba banka nabízí, že vám to dá na polovinu. To znamená, že vy ušetříte za tu dobu obrovské peníze, když refinancujete o polovinu. Desítky tisíc korun ušetříte a to hraje obrovskou roli. To znamená, ušetříte za to splácení desítky tisíc korun, když předčasně splatíte teď, po pár letech. No ale, když bude přijatý tady ten nový zákon, tak všechno to, co ušetříte, musíte té bance zaplatit. To znamená, neušetříte nic a ještě tam budete mít smluvní pokutu za takzvané future placement. Future placement, to je takzvané reinvestování, to znamená, vy když ty peníze bance vrátíte, tak ona s těma penězma musí okamžitě jít na trh a půjčit je někomu jinému, jinak ty peníze ztrácí hodnotu. To znamená, nejhorší, co se stane bance, že ty peníze jí zůstávají na účtu a že ona s nima nemůže hejbat. To znamená, ona musí ty peníze vzít a okamžitě půjčit někomu novému dlužníkovi, nabídnout. Jenže protože se změnila situace na trhu v porovnání s dobou před 3 až 5 lety, tak mu nemůže ty vaše peníze, které vy jste předtím splatili, mu je půjčit za znovu za těch 7, 8, 9% roční úrokový sazby, ale jenom třeba za 4,5, za polovinu. To znamená, přijde o biznis, přijde o ten zisk, který původně měla z vás. A tenhle rozdíl, teda vy budete muset bance zaplatit, to je takzvaná náhrada za future placement. To je znova finanční gramotnost. Jak si může vůbec politik z vlastenecké strany tohleto na své voliče dovolit? Co to je? Taková strana by okamžitě skončila. Když ne strana, tak aspoň ten politik rezignoval. Rezignace okamžitě. A to musíme vysvětlovat tady v našich pořadech. Obyčejným lidem, kteří neví vůbec, co se děje. Dobře, tady to ukončíme, pustíme se do dalšího tématu, Vítku, abychom stihli vše. Určitě, máme tady VK už jenom to Bělorusko, takže to určitě stihneme. Reforma sektoru národní bezpečnosti, šokující konceptuální dokument z dnes už zlikvidovaného webu běloruské opozice dokazuje, že Západ dlouhodobě plánoval a připravoval státní převrat v Bělorusku s cílem rozkradení národního majetku úplně stejně jako v Československu před 30 lety. Výsledkem měla být integrace Běloruska do Evropské unie a NATO, zapojení Běloruska do amerického projektu Trojmoří, zahájení dovozu amerického skapalněného plynu ze Spojených států amerických, šíření televizních seriálů a zpráv z produkce Evropské unie, Spojených států a dalších zemí v Bělorusku,
Rozvázání veškerých vztahů s Ruskem, ukončení výstavby ruské jaderné elektrárny a výstavba vojenských opěrných bodů na hranici s Ruskem. S tím souvisí i Světlana Tichanovská, která šlápla na brzdu. Totiž ona se neprohlásila prezidentkou, ale nabídla, že se stane dočasnou vůdkyní lidu na cestě k novým volbám. Její improvizované vystoupení na YouTube hotelu Marriott ve Vilniusu bylo velmi divné. Studio neobsahovalo žádné běloruské státní symboly, ani vlajky nebo nápisy a bylo potvrzením, že Evropská unie i NATO dostali strach, že Moskva opravdu pošle do běloruská armádu, pokud se Tichanovská prohlásí z exilu v zahraničí za prezidentku. Aleksandr Lukašenko po konzultaci s Kremlem oznámil, že nové volby mohou být po referendu po nové běloruské ústavě. Ta ústava by měla zvýšit věkovou hranici pro kandidaturu na prezidenta ze 35 let věku na rovných 50 let. Takže shrnuto sečteno a podtrženo, Aleksandr Lukašenko přistoupil na tu hru západu o opakování voleb. Není to začátek jeho konce v podstatě? Pozice Aleksandra Lukašenka je v podstatě takovým zůstatkem nebo pozůstatkem de facto toho pokusu o pronárodní ukotvení bývalých zemí Sovětského svazu po rozpadu Sovětského impéria. To znamená, Bělorusko de facto šlo tou cestou, jakou by šla normální zdravá země, která by si zvolila po roce 89 do svého čela někoho, kdo vychází z jejich kádrových rezerv. Lukašenko je bývalý učitel, má učitelské vzdělání. To znamená, vychází jako kádr, jako ze školství, nikdy nestudoval na žádné zahraniční škole a to dokonce ani v rámci Sovětského svazu. Studoval pouze v Bělorusku, potom na Běloruské univerzitě a má tedy vzdělání jenom z běloruských škol. To znamená, je to typický, kdybychom měli mluvit o pronárodním kádru, tak Aleksandr Lukašenko je typickým pronárodním kádrem, který vyšel z národního vzdělání, ze systému tehdejšího ještě sovětsky ukotveného ohraničeného vzdělání v rámci takzvané Běloruské sovětské socialistické republiky v rámci SSSR. Takže on má tady to vzdělání a on vedl a vede stále tu svoji zemi de facto takovým tím klasickým, typickým národním ukotvením. To znamená, lidé mají zdravotnictví zdarma, lidé mají školství zdarma, lidé mají garantované důchody a v Bělorusku je 100% zaměstnanost. Nikdo není bez práce. Ekonomika do značné míry je vysoce regulována, ceny, pozor, ceny v Bělorusku jsou státem regulované, všechny ceny, naprosto všechny ceny, není tam volný trh ve smyslu volné tvorby cen na trhu, všechno je státem regulované a to je kvůli tomu, aby byl udržen sociální smír, aby lidé si mohli dovolit zboží, aby nedocházelo k inflaci, to znamená k něčemu, že někdo zdraží a to musí všichni zdražovat kolem něho, to je typický projev takzvané tržní ekonomiky. No a někomu se tohleto nelíbilo. Nelíbilo se to samozřejmě nosatým. To znamená, Dům Rothschild dal pokyn, dal signál k rozbití Běloruské republiky. Tohle to všechno, co teď probíhá, vidíme. Používají k tomu procesy řízení velice drsné a ukazuje se, že to sepětí, řekněme, onoho běloruského lidu s prezidentem Lukašenkem je velmi silné, nedá se to porovnávat s Ukrajinou a stojí za ním běloruská armáda i policie. A tohleto si musíme rozebrat, v čem se liší v podstatě situace na Ukrajině v roce 2013-2014 a situace, nebo od situace teď v roce 2020 v Bělorusku. Když v roce 2013 v prosinci a také potom v lednu 2014 probíhaly ty obrovské nepokoje na kyjevském Majdanu, tak tehdejší prezident Viktor Janukovič měl v rukách Ukrajinu, která kvůli korupci byla úplně zlikvidovaná a nic v ní už v té době nefungovalo. A co horší pro něho tedy v roce 2014, že v té době už za ním nestála ani policie a ani armáda.
V polovině roku 2013 proběhly západními médii informace, že ukrajinská armáda je před krachem, že není na výplaty důstojníků, není na výplaty vojáků, půl roku nedostávali zaplaceno a tak dále a tak dále. A to bylo už za Janukovič v polovině roku 2013. To znamená, on nebyl schopen zajistit peníze a dobrý status ani pro mocenské síly ve vlastní zemi, o které by se mohl opřít ve chvíli, když by došlo k nějaké eskalaci a k nějaké vnější, nepřátelské vnější politické intervenci, čemuž potom došlo v prosinci a v lednu následujícího roku. To znamená, že on nemohl zasáhnout proti zahraniční hrozbě, nemohl zasáhnout ani proti, řekněme, zaplaceným členům a organizovaným členům takzvaného pravého sektoru, protože nikdo už za ním nestál. Ani policie, ani armáda. To znamená, nemohl povolat armádu do ulic, ta by totiž mu odmítla poslušnost, to znamená, on to ani neskusil a policie byla neschopná, neochotná něco řešit. Jediný útvar, který byl nějakým způsobem jakoby lépe placený a kde přece jenom byla nějaká lojalita, to byly jednotky Berkut, ale to byly oddíly, pořádkové oddíly, které byly určeny k jinému účelu, než k potírání revoluce. To jsou jednotky pořádkové, kdy někde jsou nějací vandalové, kteří třeba, nevím, jdou opilí z fotbalového zápasu, dělají bordel v ulicích, tak k tomu jsou určeny jednotky, nebo byly určeny jednotky Berkut, to znamená pořádkové síly. Ty nebyly určeny k tomu, aby zvládali ze zahraničí plánovanou intervenci proti svrchovanosti Ukrajiny. Takže on v lednu 2014 věděl, že je konec. Janukovič si to spočítal a musel uprchnout. Musel utéct z Ukrajiny. No, ale situace v Bělorusku je úplně jiná. V Bělorusku všechno funguje. Armáda je dokonale placená, policie je nadstandardně vybavená, mají platy, mají bydlení, mají byty, mají auta a nejsou blbí, ví, jak to vypadalo na Ukrajině, to znamená, proto armáda stojí za Lukašenkem a proto policie stojí za Lukašenkem a proto i Vladimir Putin teď řekl, že si to promyslel, rozmyslel, že žádná ruská armáda není potřeba, aby se posílala do Běloruska. No ano, protože za Lukašenkem stojí celá běloruská armáda. To cvičení, které probíhalo od pondělí do včerejška na západě Ukrajiny, to potvrdilo. Celá armáda je dokonale kontrolovaná Lukašenkem, nedošlo ani k jedné jediné spouře, ani jeden velící důstojník běloruské armády na jakékoliv úrovni, ať je to generál, plukovník, major, kapitán, nadporučík, nižší důstojníci, nikde nedošlo k vypuknutí spoury. Nikde, ani na jedné posádce. Pouze se objevila taková ta propagandistická videa, že jeden vojáček tam natočil video, že nechce už sloužit své armádě a tam prostě zahodil tu uniformu. Jedno video. Řadový vojáček se chtěl zalíbit paní Tichanovské, která dezertovala a utekla do Vilniusu pod ochranu NATO a CIA. Oni, že prý neví, kde prý se nachází. Tichanovská bydlí v hotelu Marriott v centru, zjistila ruská tajná služba FSB, to uniklo. Bydlí v Marriottu. No, má tam celé patro a jsou tam agenti americké CIA, kteří hlídají v Marriottu v hotelu ve Vilniusu v Litvě. Kompletně celé patro má tam. Takový chucpe. Chápete? Řízený státní převrat. No, dobré na tom je, že Lukašenko takzvaně se zreální. To znamená, Lukašenko dostal lekci, tvrdou lekci. Když podáš ruku západu, ten západ ti ukousne hlavu. Podáš jim ruku na spolupráci a oni ti uřežou hlavu
a hned jak tě zlikvidujou, tak tě rozkradou celou tvoji zemi a celé národní bohatství a zotročí a uvedou do chudoby a do rozvratu celý tvůj národ. No jak to dopadlo v Libii? Co udělal Muammar Kaddáfi v roce 2007? No začal se samozřejmě tehdy a potom přišel k moci 2008 Obama zejména. A to začalo už v roce 2007, už když končil Bush, tak velké bratříčkování, zpřátelování s Američany, zlepšování vztahů s Evropskou unií. Pamatujete si, jak Kaddáfi chtěl zlepšit vztahy, přiznal svůj podíl, nebo to, že atentát na americký Boeing nad Lockerbie ve Skotsku, že to byla práce v podstatě libyjské tajné služby, to znamená, oni se k tomu přiznali, Tripolis řekl, ano, byla to naše práce, tak vyplatili potom těm obětem odškodné, to znamená takové to zpřátelování, bratřičkování. No a jak to dopadlo? V roce 2011 zakroutili mu krkem, no respektive zastřelili ho jako psa. Agent, důstojník francouzské tajné služby, měl Sarkozy na telefonu a říkal, máme, dopadli jsme tady v Sirtě, se schovává tady v tom potrubí, v tom kanálu se tady schovává Muammar Kaddáfi, co máme dělat. A Sarkozy řekl, terminate, nebo francouzsky, oni to potom přeložili do angličtiny, terminate, ukončit, popravit. Takže důstojník francouzské tajné služby zastřelil Kaddáfiho. Jako psa. Takhle dopadne každej debil, který si myslí, že i když je v roli kádra, takže že si myslí, že může sedět na dvou židlích, že může mít dobré vztahy s Ruskem i se Západem. Takovej oxymor. Neexistuje. Kdokoliv se o to pokusí, tak skončí jako Kaddáfi. Skončí jako Mubarak, jako husný Mubarak v Egyptě, který taky chtěl mít dobré vztahy jak s Ruskem, tak i se Spojenými státy, se všemi, s Izraelem a nakonec ho odstranili. Zlikvidovali ho. Konec. Podívejte se na Bašára Asada v Sýrii. To samé, jako přes kopírák. Jeho otec Hafiz Asad, naprosto ukotvený, věděl, kde je zlo, ukazoval na Izrael, ukazoval na Spojené státy, tohle to všechno neexistovalo, žádné bratříčkování. Přišel Bašár Asad, jeho syn, vzdělaný na Západě, že lékař, vystudoval oční lékařství, oční chirurgii, tohle to všechno ve Švýcarsku, takže jiné vzdělání, jiný přístup, měkký přístup. No a začal se přátelit se Západem, s Jordánskem, takové to zlepšování vztahu se západními zeměmi a tak dále, tak dále. A co oni mu udělali? Jakmile ukázal slabost, tak mu ti zmetci rozpoutali občanskou válku přímo pod jeho okny a rozvrátili Sýrii. Nosaté právo. V okamžiku, kdy ukázal slabost, v tom okamžiku mu chtěli zakroutit krkem úplně stejně jako Kaddáfimu, úplně stejně jako v Iráku, když zakroutili krkem Saddamu Husajnovi, který ještě předtím, před lety v polovině 80. let, byl největším spojencem Spojených států a pomáhal bojovat Spojeným státům, respektive v proxy válce proti Iránu během irácko-iránské války. Tak to byl nejlepší spojenec. Donald Rumsfeld vychvaloval Saddama Husajna jako nejlepšího spojence v polovině 80. let. Nejlepší spojenec Spojených států, Saddam Husajn proti Iránu. No, přepočítal se, nakonec ho nechali oběsit. Poté, co mu rozvrátili Irák, vybombardovali. Osvobodili v uvozovkách. To znamená, i Lukašenko, stejně jako o 7 let dříve, hned vedle soused Viktor Janukovič, i on se chtěl přátelit se Západem. Zkoušel to v roce 2013. Chtěl udělat a podepsat s Evropskou unií, víte, asociační dohodu. Takový předstupeň členství v Evropské unii, volný obchod v rámci
nějaké výjimky, nějaký pohyb těch lidí na pracovním trhu, že jo, do Evropy a tak dále, a tak dále. To znamená přátelíčkování se. No a co oni mu udělali? No, udělali mu rozvrat a chtěli mu zakroutit krkem a on ještě naštěstí nebyl takovej debil, že by tam zůstával, sednul na letadlo a odletěl, uprchl do Moskvy. Měl štěstí, protože oni už tam jeli. Tam byl potom o tom seriál té ukrajinské televize na několik dílů o tom Majdanu a tam to popisovali prostě ti předáci, kteří tam u toho byli, ten pravý sektor, že on nám ujel. My jsme viděli koncová světla jeho aut, jak měl ještě ochránku, jak jsme viděli, že odjíždí. Rozmýšleli jsme, jestli máme jet za ním, nakonec se na to vykašlali a šli rabovat prezidentský palác, který tam našli nějaký cenný předměty, takže nejeli za ním. To znamená, on uprchl jen tak. Chtěli mu zakroutit krkem. Opravdu. Tady je třeba si uvědomit, že kdo se nepoučí z historie, je osouzený opakovat. A Lukašenko dělal teď v minulých měsících a v posledních 2-3 letech, no v 5 letech, ty samé námluvy se Západem, jako dělali všichni tihleti dříve jmenovaní politici, kteří přišli o život a nebo se o to pokusili, jejich nepřátel. To znamená, že s Evropskou unií. Ta Evropská unie teď zapálila Lukašenkovi Bělorusko, ne celé, ale minimálně tady v několika městech, zapálila ulice a jdou mu po krku. Chtějí mu zakroutit krkem úplně stejně jako všem těm před chvílí jmenovaným. Takže konečně mu to došlo. Konečně se mu rozbřesklo. Bude to pro něho velká lekce. Pokud to ustojí, bude to obrovská lekce pro něho, protože on si uvědomí, že neexistuje sedět na dvou židlích. Neexistuje. V procesech řízení neexistuje. To je úplně stejné, jako kdybyste měli ty dva zmíněné mlýnské kameny, které jdou proti sobě, které melou proti sobě. To znamená, vy si vyberete, jestli chcete sedět na tom horním kameni z jedné strany, nebo z druhé strany se tam přilepíte, to znamená, točíte se proti sobě v rámci na jedné straně, na druhé. A teď jsou debilové, kteří si myslí, že když vlezou mezi ty dva mlýnský kameny do prostřed, že to přežijou. Je to debíly. Jenže bohužel přesně tohleto předváděl před několika měsíci Lukašenko. Přesně tohleto předváděl Janukovič v roce 2013 na Ukrajině. Přesně tohleto předváděl Muammar Kaddáfi. Přesně tohleto předváděl Husni Mubarak. Přesně tohleto předváděl Bashar Assad. Přesně tohleto předváděl Saddam Hussein v Iráku. Všichni to zkusili sedět uprostřed mezi dvěma mlýnskými kameny, že až oba dva. To znamená mít obě dvě strany tak nějak dobře nastavené jako spolupráce mezi sebou. Tohleto, víte, a to je právě ta konceptuální tupost. To znamená, vy můžete mít inteligentního člověka, který vychází ze zdola, to znamená, vychází z lidu jako Lukašenko, to znamená učitel, tohleto. On má všechno v podstatě nastavené pro národně, ale jemu chybí konceptuální ustanovka. To znamená, tohle tomu chybí. Konceptuální smýšlení, to znamená to ukotvení, mu úplně chybí. Je to mimo, je to jako kdyby najednou jste vypli vypínač a jako to zmizelo. Najednou prostě jako by oni dělali nějaké kroky, které vůbec a naprosto nedávají smysl. To znamená, že doufám, že on se z toho poučí. Nebude to mít jednoduché, protože oni se zakousli hluboko, nosy jsou zabořené a zakousli se běloruskému národu velice tvrdě do krku. To znamená, teď momentálně tam se hraje o velké věci, hraje se tam především o samozřejmě o Vladimira Putina, protože já to říkám pořád dokola, že v Minsku se teď bojuje o Moskvu.
To je důležité, naprosto jasné. Komukoliv, kdo má trochu konceptuální gramotnosti, jasné, že v Minsku se teď už bojuje o Moskvu. A samozřejmě o Vladimira Putina. On pochopil, že Lukašenko má na své straně armádu. On to dokázal a prokázal tím velkým cvičením, teď tím čtyřdením na západě Ukrajiny, teda na západě Běloruska samozřejmě. Ale to znamená, že kontroluje svoji armádu, to znamená, ten důkaz byl dán a kdyby náhodou se něco stalo, tak Rusové pomůžou. Ale momentálně v tom jako není důvod jako si myslet, že by prostě bylo nutné tam posílat nějaké stovky tisíc ruských vojáků. To rozhodně není na pořadu dne. Ovšem, co je na pořadu dne, to jsou ty záběry, které ukazují, že i na tom videu, kdy vlastně jedou z toho Petrohradu po té silnici konvoje, je to nějakých 24 obrněných vozidel a jedou z Petrohradu a překračují státní hranici Běloruska a zabučují potom na silnici směrem na Minsk. To znamená, malý konvoj zhruba nějakých 200 vojáků, to se tak vejde, zhruba 24 vozů, zhruba okolo 200 vojáků Národní gardy a ti zřejmě se teď nacházejí přímo v Minsku, jsou tam někde zřejmě ukrytě schováni, aby nevzbuzovali pozornost, ale jsou tam vlastně připraveni chránit Alexandra Lukašenka, kdyby náhodou se Západ pokusil o vyvolání násilného střetu mezi opozicí a řekněme ozbrojenými silami běloruské vlády. Protože oni se k tomu na Západě ještě neodhodlali. Možná vidíte takové to lavírování Andrej Babiš, on dostal notičky a on teď neví, na jaké straně, v podstatě teď je to takové nejasné, Evropská unie vydala takové odsuzující stanovisko, ale k čemu došlo? Pozor, v poslanecké sněmovně, v české poslanecké sněmovně došlo k hlasování o Bělorusku. No a co odsouhlasila sněmovna? No sněmovna odhlasovala usnesení, že odsuzuje násilí, to znamená obecné konstatování, že odsuzuje násilí Bělorusku a vyzývá k demokratickým procesům a k urovnání té situace. Ale k čemu tam nedošlo? Nedošlo tam k tomu procesu, že by byly zneuznány volby a zvolení Alexandra Lukašenka prezidenta. Oni to tam chtěli a to nebylo prohlasováno. Sněmovna to neprohlasovala. A proč? No protože poslanci hnutí ANO, Babišovi poslanci proto nezvedli ruku. A to je překvapení. A ej hele, Andrej Babiš narazil na blokádu uvnitř svého vlastního hnutí. Co slučilo? Haha. To znamená, znovu jsme u toho. Někdo přijde k autobusu a řekne, no, pasmatrý, podívej se na to, podívej, tady máš autobus. A v tom autobusu máš spoustu voličů a my ti tady dáváme volat. No a on dostane systém řízení, on sedne do toho autobusu a on teď řídí a vede to své hnutí, si řídí a myslí si, že všechno je v pořádku. A potom, když se rozhoduje, jakým směrem se má zahnout, tak ten autobus řve doleva a Babiš chce doprava. Ale autobus řve doleva. No a kdyby ten řidič jel doprava, tak oni ho sežerou, oni mu uřežou hlavu a Babiš skončí. Obrazně řečeno samozřejmě, používám příměry, ale opravdu by skončil. To znamená, že najednou došlo k něčemu, kdy vidíte, že něco se může zdát jako americké procesy, které jsou celé jednoznačné, že Andrej Babiš tedy jede podle toho, že silnější pes tohle. Ale ono se ukazuje, že v Evropě už to neplatí. Dámy a pánové. A to je překvapení. A to je nepříjemné překvapení především pro americké bratře. Nebo bratry. To je velice nemilé překvapení. Protože oni si mysleli, Babiš řekne, Babiš dostane noty, Pompeo celý udýchaný přivezl notičky,
bylo dáno, bylo ustanoveno a ono se nestalo. Ono nebylo provedeno. A ejhle, co slučilo? No, došlo k tomu, že Babiš nemá podporu pro své proamerické direktivy. A to je překvapení. A někdo by řekl, no opravdu, ono, že co se stalo, že by řekl, no ale ukazuje se, že opravdu v roce 2020 Američané to nemají už vůbec v Evropě jednoduché. Mají sice své kádry, skrze oligarchy pomáhají tak nějak pěkně pomaloučku, polehoučku budovat projekt Trojmoří. Zdá se jako, že se jim to daří, ale když má dojít k nějakému usnesení, k nějakému, které by to jakoby pošouplo někam dál, ono se ukazuje, že v zemi nad Mahrálem, to znamená v Praze, že není dovoleno. Není dovoleno jít proti Bělorusku. Není dovoleno zneuznat platnost voleb prezidenta, to znamená neuznat ho prezidentem, nebo uznat dokonce i paní Tichanovskou jako toho pravého zvoleného prezidenta. Tomu zkrátka v českém knesetu nebylo dopuštěno a připuštěno. Pro Babiše je to možná překvapení, to možná nečekal, ale jenom se ukazuje, že procesy v Bělorusku zasáhly velmi silně do evropských procesů řízení v současné době, řekněme v rámci koronavirové krize, kdy Evropa nevěděla, kam dřív skočit, tak najednou je tady jakýsi geopolitický problém. Něco se začíná dít v Bělorusku a najednou se objevují různí Pompeové, kteří přivážejí různé noty a různí Babišové najednou vyzývají k opakování voleb v Bělorusku a k zneplatňování, řekněme, onoho volebního procesu. Jiné hlasy vyzývají k uznání Tichanovské jako vítězky voleb. A ve skutečnosti, když dojde k nějakému hlasování, tak v tom knesetu se ukáže, že ty proamerické elity už proto nemají tu podporu mezi vlastními lidmi poslanecké sněmu. To znamená, každému je jasné, že kdyby se opakovaly volby, že by to v Bělorusku vedlo k nasazení armády a k vypuknutí občanské války. Ten proces by nebyl připuštěn. Pokud by někdo tlačil na pilku tak silně a tak mocně, že by se zlomila, tak by to byl problém pro celou Evropu. Protože Rusko by zasáhlo, došlo by k obrovskému exodu, k destabilizaci bezpečnostní situace a do toho už, řekněme, ti konceptuálně gramotnější globalčeky nechtějí příliš vrtat tu pilu tak hluboko, aby k tomuto pro ně neblahému efektu došlo. Proto oni teď používají jiné metody, oni nechtějí tuto konfrontaci, oni používají soft metody. A jaké jsou metody? Tak to jsou především různé prebendy, různé peníze, různá dálková podpora opozice v Bělorusku, znamená různé výzvy a různé výroky a tak dále a tak dále, ale ve skutečnosti jsou to pouze jalové operace, na jejich výsledku je, nebo na jejich konci je nulový výsledek, tam je nula, tam prostě není žádný efekt. Tak to vždycky bylo, tak tomu vždycky bylo při pokusu tlačit na slovanské národy, ať už to bylo Rusko, nebo v blízkosti Ruska, Bělorusko. To znamená, tam vždycky probíhají nějaké procesy, které jsou daleko za horizontem vnímání těch evropských a zejména amerických neokonských, řekněme, imperiálních kádrů, kteří si myslí, že když se jedná o předmostí u Moskvy, což je Bělorusko, že evropské národy se hned pohrnou do války s Ruskem. To znamená, to je naivní představa. Takhle to nefunguje. Ovšem, to neznamená, že se o to neokoní nepokusí. To neznamená, že nepošlou svého emisara, bývalého šéfa CIA, dnešního šéfa americké diplomacie, že ho nepošlou s notičkami za Andrejem a že ten Andrej ty notičky nevypl a že nevyzve k opakování voleb v Bělorusku. Protože přesně k tomu došlo. Takže pokud bychom měli nějakým způsobem zhodnotit celou tu situaci, tak v Bělorusku de facto můžeme vidět, že
je tlačeno na nějaké změny, které se budou prosazovat velice těžko, protože každá změna bude ve skutečnosti znamenat ústupy. A bude záležet jenom na konceptuální gramotnosti Gosudára, Lukašenka, jestli dokáže takzvaně rekognizovat nebo rozpoznat jednotlivé, řekněme, ústupky, které vedou k destrukci národního státu, anebo ty, které nejsou proti ničemu, které zachovají onen národní stát a pouze těm lidem zlepší nějakým způsobem jejich život i, řekněme, působení, fungování. Bude velice těžké najít nějaké takové věci, které nebudou dvojsečné, to znamená, které pomůžou Bělorusům a zároveň nebudou podlamovat běloruskou státnost. Bude velice těžké. Tam ty požadavky, které tam jsou v tom uniklém dokumentu, který jsem včera přeložil a publikoval, to znamená v onom národním bezpečnostním konceptu, v reformě národního bezpečnostního konceptu, jsou takové věci, které, ze kterých doslova přechází zrak. To znamená přetrhání všech ekonomických vazeb ze všech nebo se všemi institucemi, které nebo na které jsou zavázány a připojeny všechny běloruské výrobní průmyslové podniky. Ty návrhy na vystoupení ze společenství o něch postsovětských států, ze společnosti Euroazijského partnerství, všechny vystoupení z těchto struktur, kde ten autor nebo autoři toho dokumentu uvádějí, že je ovládaný anebo silně ovlivňovaný Ruskem, by znamenal naprosté zhroucení ekonomiky, státní ekonomiky Běloruska. Co by se stalo s těma miliony a miliony zaměstnanců? Já vám řeknu, co by se stalo. Stali by se nezaměstnanými. A tak rychle, aby byly otevřeny hranice na západ a udělena pracovní víza milionů Bělorusů do Evropy, tak rychle by to nešlo. Zdaleka by to nešlo tak rychle. To znamená, s tímhletím oni vůbec neuvažují, oni nepočítají, oni zkrátka jenom chtějí odtrhnout a zlikvidovat v Bělorusku veškeré vztahy s Ruskem a obrátit ho, invertovat Bělorusko z velmi silného spojence Ruska do velmi obrovského nepřítele Ruska. Provést takzvanou mocenskou inverzi. To je to, o co oni se snaží západ. Je jasné, že pokud je identifikováno, že armáda i policie stojí stále za Lukašenkem, že tento proces nebude dovolen, bude zmařen, ale problém je v jedné věci. Procesy, které probíhají na první prioritě a zákon času, ten nevyhnutelně vede k tomu, že jednoho dne Lukašenko opustí svůj úřad. To se stane dříve či později. Buď bude starý, nebo onemocní, nebo já nevím, ho odstraní, že ho zastřelí a tak dále. To znamená, stát se může úplně cokoliv. Kdokoliv tam přijde místo něho, už nebude mít to tvrdé kádrové ukotvení, jako měl on. Nikdo takový tam už nebude. Vidíme to všude, vidíme to ve všech vlastně tady těch národních státech. Když odejde ten hlavní vůdce, ten lídr, najednou se začnou hroutit některé procesy řízení. Viděli jsme na Kubě, když zemřel Fidel Castro, tak tam prostě se ukázalo, že nástupce, jeho bratr Raul, který teda už řídil hodně dlouho během jeho života, tak měl de facto jakoby nějakou takovou tu tendenci se zbližovat se Spojenými státy, takže tam už tam nebyl ten proces tak řekněme rigidní proti tomu podávání ruky tomu západu. Tohle to vidíme všude, to znamená, tohle to čeká i Bělorus v nějaké chvíli. No a i v Bělorusku vyrůstá nová generace. A i v tom běloruském školství vyrůstá generace, která je indoktrinována takzvaným eurofederalismem. To znamená, ti mladí Bělorusové chtějí západ. Více západu. To znamená, čím více západu, tím lépe. Čím méně Ruska, tím lépe.
pro ně. To znamená, oni jsou ve stejné situaci jako možná my všichni v roce 89. Cokoliv na západě, jen ne ten východ. Cokoliv na západ, jen ne to Rusko. To znamená, oni si tím také projdou. Úplně stejným procesem. A budou také vyzývat k liberalizaci trhu a liberalizaci cen, což samozřejmě je zdražování, k růstu inflace, k tržnímu prostředí, to znamená uvolnění cen, které jsou regulované, potravin budou jako první, potom ceny bytu, nájemného, objeví se najednou vysoká nezaměstnanost kolem 10-11%, okamžitě dojde k výrobě takzvaných bezdomovců, to znamená najednou se objeví bezdomovci, kteří dříve neexistovali, najednou se objeví určité procento prostě lidí, protože přijdou o své byty, objeví se exekutoři a tak dále, lidé nebudou mít mzdy, nebudou mít platy, takže automaticky začnou půjčovat od bankovních společností, které se najednou vyrojí v Bělorusku, začnou půjčovat, nebudou moci mít, přijdou o své byty, skončí na ulici, to znamená proces přesunování běloruského majetku do majetku nosatých nadnárodních koncernů bankovních. To znamená, to je ten způsob. To znamená, nejde o ty peníze, jde o ty majetky, jde o ty pozemky, jde o ty louky, jde o ty otopole, jde o ty nerosty, které jsou v podzemí. O všechny tyto majetky jde o baráky, jde o silnice, jde o vodárny, jde o elektrárny, jde o chemické podniky, průmyslové podniky, strojní podniky, potravinářské podniky. O tohle to všechno jde o vykoupení a skoupení té běloruské infrastruktury, aby se dostala do rukou zahraničního západního kapitálu. To znamená, aby ti Bělorusové přišli úplně o všechno, naprosto o všechno, aby byli po 30 letech třeba tam, kde jsou Češi, Slováci, Poláci, Maďaři, Bulhaři, Rumuni a tak dále. To znamená, aby byli úplně ve stejném procesu. To znamená, oni pracují za nějaké mzdy, které jsou čtvrtinové vůči vyspělému západu. Oni, když něco chtějí, oni nemůžou si na to vydělat. Oni jdou do banky a půjčí si na to. Protože si na to nemůžou vydělat naraz, tak to potom splácí 10 let. To vybavení té domácnosti na ten spotřebák, anebo 30 let, pokud jde o tu hypotéku. A víte, jaké je chucpe? I na té, řekněme, Bělorusy se potom objeví takzvaně pro národní vlastenci, kteří v době koronavirové krize přijdou a dají do toho svobodného demokratického parlamentu návrh na to, aby lidé platili obrovské poplatky za předčasná splácení těch nehorázných úvěrů. To je ta tečka na závěr. To chucpe nosaté se zahnutým zobákem, které se šklebí, které se chechtá na tupost gojských národů. Když si nechají vzít nejprve vlastní zemi, potom vlastní děti, a spolu s nimi nakonec i vlastní budoucnost. To znamená, my musíme držet Bělorus palce, aby to tam dopadlo dobře, aby tam nebyly povoleny ty procesy, které jsme viděli na Ukrajině. No a máme 21.03, dali bychom si nějakých 8 minut přestávku, Vítku, a potom bychom se pustili do telefonických dotazů. Určitě. Martine, zahrajeme si 8-7 minut a potom půjdeme na telefony. Jo? Jo, 8 minutek mám. Jo, nastaveno přesně. Jdeme na to. Tak, dámy a pánové. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak, dámy a pánové, ano,
telefonní číslo 720 739 492 je pro vás už nyní nachystáno a otevřeno. A samozřejmě ještě počkáme na naše protagonisty. Zda tedy budou již nachystáni. Nuž, třetí hodinka. Máme ji teď tedy zkrácenou, je nachystána a otevřena. A samozřejmě, jak se nám pánové připojí, tak budete moci pokládat své dotazy na pana VK, tak aby zase na ně mohl odpovědět a aby se když tak dostalo na všechny. Nuž. Ano, my jsme se hodně tady. Martin, jo, čekám, až domluvíš, a pak se mohu přihlásit. Jo, dobrý, to jste mě mohli dípnout. Je to vaš. Takže s naším tradičním americkým pozdravem Etodě Bílej začínáme třetí hodinku. Vítáme vás, hezký večer. Teď záleží, o kom mluvíš, jo? Já myslím, že to každý přebere sám. Máme někoho na telefonu? Zatím ne, číhám. Už tak to fajn. Tady. Už to tady vybrá, ale tak to vezmeme hned do vysílání. Svobodný vysílač, dobrý večer, můžete položit otázku. Můžu položit otázku? Ano, ano. Dobrý večer, pokládejte. Ano? No, já bych chtěla položit na Věka otázku, co se týká toho prezidenta, tak on má syna a ten ho prý vychovává tady v tomto směru, aby jako ho nastoupil jako za ně. A teď jde o to, že si on třeba to nebude v tom směru k Rusku jako taky dále řídit, ten jeho syn. Jaký má na to názor pan VK? Děkuji. Mm-hmm, dobře, děkujeme. To je dobrý dotaz, díky. Děkuji za dotaz. No samozřejmě, že to vím, že má toho syna, ale ten syn není vidět. A to je pokaždé v podstatě ten problém, že aby vznikl kádr, a to o tom jsme mluvili několikrát samozřejmě, že po roce 89 se o tom moc nemluví, vlastně každý, když si řekne jenom kádr, tak hned má ty nebláhé vzpomínky na takzvaná kádrová oddělení podniku, kádrováci a tak dále a tak dále. A lidé se toho děsí a říkají, fuj, to je strašná doba, strašné věci, ale ne. Ten kádr, kdy jsme říkali to několikrát a to musíme zopakovat, že kádr je člověk, který má dokonale zvládnuté a sloučené ve fúzi dohromady teoretické i praktické znalosti a dovednosti. Teorie a praxe. To znamená, když je člověk, který má teoretické hluboké, řekněme, základy a má i z praxe uplatnění těch teoretických základů, vzniká kádr. Není možné o někom říkat, že je kádr, když jedno z tohoto chybí. A tohleto přesně je ten problém, když někdo vytváří nějakého nástupce. Nástupce pro řídící procesy, pro vládnutí. Aby ten nástupce byl kádr, jemu nestačí, že vystuduje dobrou školu, že čte dobré tlusté knížky, on musí mít ještě i tu praxi z toho procesu toho řízení, toho vládnutí, tak on ho musí někam nasadit. On ho dá do nějakého řídícího procesu, udělá z něho třeba, já nevím, nějakého hlavního výkonného kádra někde na regionu. To znamená, on tam přijde, on tam má tu úlohu řídit ten region na úrovni nějakého šéfa, to je třeba stranické organizace. On tam pracuje 5 let, on se osvědčí, je přenesen, řekněme, na centrálu, dostane tam funkci nějakého náměstka, nějaké ministerstvo a znovu se dívá, jak to funguje. To znamená to řízení, dalších 5 let on tam je, on se dívá, jaký je cvrkot, to znamená, jak to všechno funguje, jak je řízení, jaké jsou problémy, podílí se na řešení konkrétních dílčích úkolů a po těchto 10 letech najednou se ukáže, že on má všechny zkušenosti teda z regionu, on má i z centrály a on už může být nasazený do vedoucí funkce. A on dostane pozici ministra. Po 10 letech má funkci ministra, kde není taková zodpovědnost, dostane kulturu. Dostane politickou činnost, agendu, on se tam osvědčí, po 5 letech už může jít na hospodářství. A jeli
opravdu schopný, tak může kandidovat na předsedu vlády po 15 letech, po 20, je na to připravený, má všechny předpoklady, je to hotový kádr. Tohleto, nic z tohoto u syna Lukašenka nevidí. Proto mám obavy. Protože jenom ta krevní linie, to by fungovalo v jiném případě. Existuje proces řízení, kdy nepotřebujete být vůbec kádr, stačí vám zasvěcení, stačí vám přijmout čepec nebo zástěru a celý tenhle ten proces můžete přeskočit. Kádrový proces. Protože proč? Protože kádrový proces je důležitý jenom pro klojské vůdce. Klojský vůdce nemá žádná privilegia. Není zalitovaný, není pod čepcem, není pod zástěrou. Nic mu není dáno dobrovolně, nic mu není dáno zdarma. Jde proti světovému řízení, konceptuálnímu řízení světa, které je sionistické. Proto, aby ten gosudár byl kádr, to znamená gojský gosudár, tak musí projít kádrovými procesy růstu. Přesně takhle, jak jsem to popsal. Přesně takhle musí projít. Pokud se přeskočí nějaká etapa, není to kádr, je to zmetek. Neschopný. Odpis. Nebude to fungovat. A znovu je třeba si najednou uvědomit, jak je to jednoduché ničit národy. Když někomu stačí přijetí ritu, přijetí zástěry, přijetí svatavy, k tomu, aby dokázal ničit pro národní proces. Jak je to na straně druhé těžké pro ten gojský národ vychovat své národní kádry. Kdykoliv se takový kádr objeví a řídí svoji zemi, vždycky se hledá jakákoliv skulinka, jak tu zemi uvrhnout do naprostého rozvratu, do rozbroju, jak zapálit ulice, jak poštvat vlastní lid a vlastní děti, kterým ještě nedávno teklo mléko po bradě proti vlastnímu gosudárovi, který tu zemi tak dlouho vládl a ochraňoval ji. Tak jednoduché je to pro, řekněme, sionistické procesy řízení si vlastně získat do procesu řízení kohokoliv, jakéhokoliv goje, to znamená provést ony kazarské procesy, takzvaného, oni tomu říkají, a dehumanizace. Dehumanizace politiky, to je tak odporný výraz, zrovna o tom hovořil pro Infowars, si nemůžu vzpomenout na jeho jména. Dehumanizace politiky je přesně ono. Přesně to, co dělají globalčiky, sionisté. Dehumanizace. To znamená, ten člověk vypadá, že je dobrý. Dostane se do ritu, dostane se pod svatavu, okamžitě se skú, nechci být vulgární, a v tom okamžiku jde a přijímá zákony proti goju, proti svému národu. Je nějaká krize? Je nějaká koronavirová krize? Ne. Tady je zákon. Budete platit velké poplatky, budete platit velké odstupné, velká penále za předčasná splacení účtu. Vy, koncoví voliči, nezájem nezajímá nás. A nemají nikde zastát. Ti obyčejní lidé, tam není zastání. Protože chybí ty kádrové rezervy. To, o čem hovoří Pjakin, že nejsou kádry, no, nejsou, protože kde by vyrostly? Kde by se objevily? Tak ano, to vzdělání oni dostanou. Ale kde by ho mohli uplatnit v praxi, v řízení? Když bez zástěry, bez svatavy, nikde nedostanete ani příležitost dostat se k procesům řízení, abyste tam ty své teoretické znalosti uplatnili v procesech řízení státu, národa, regionu, ať už je třeba na okresu, na kraji, ve státní úrovni, nahoře. Nepustí vás tam, pokud se nestanete členem nějaké zakošerované strany, která
bude se aspoň tvářit, že je pro národní. A i když takovou stranu najdete a vy tam makáte a dřete jako tupí, tak oni potom za váma přijdou v kufříku s milionem korun a řeknou: pane Volný, my tady máme kandidáty z Rotary klubu, my chceme, abyste je dali na první tři místa vaší moravskoslezské kandidátky. A je hotovo. Můžete se snažit, aby já si řekl, že to je jasné, a dáme prostor dalším posluchačům, jo? No samozřejmě, ale já to chci prostě jenom vysvětlit, protože lidem to pořád nedochází. Pořád to nedochází. To znamená, není ani dána šance těm lidem, aby se z nich ti kádři stali v té praxi, na těch politických pozicích. No co říkal Luboš Volný v tom rozhovoru na... v tom rozhlasovém rozhovoru. Říkali u mě, my jsme měli s Ivankou Nevludovou i Marianem Bojkem. To je velice důležité, protože tyhle ty otázky jsou důležité. Lubomír Volný říkal, že jim Okamura říkal, a pan Fiala, ne, Okamura, pan Fiala jim říkal, že se nemají první rok do ničeho míchat, že se mají jenom dívat a že nemají vůbec nic řešit. No protože, aby nevznikly kádři, aby se politicky neprofilovali. To znamená, když někomu zabráníte se profilovat, tak z vás nemůže ten kádr vyrůst v té politice, protože vám brání v práci. Říkají vám, ničeho si nevšímej, ničeho se nedotýkej. To je přesně ten problém. To znamená, paní, jenom chci odpovědět, že mám velké obavy o Bělorusko. Nestačí, že někdo má nějakého syna, protože krevní linie je pouze... tam to rozhoduje, to znamená čepec zástěra, ale pokud jde o národní ukotvení, tam nestačí čepec zástěra, tam je nežádoucí čepec a zástěra, tam musí být národní kádr, který má nejenom vzdělání, ale má i umožněno růst v rámci praktického nasazení ve společnosti. Což není umožňováno nikomu, kdo nemá čepec nebo zástěru po roce 89. Tím je to dané a to je ta tragédie. Takže já to jenom, já se omlouvám, že to tak dlouhé, ale to bylo třeba vysvětlit. Máme prostor dalšímu volici. Jasně, a jenom doplním, že v rámci toho Moravskoslezského kraje, tak mám úplně stejné informace v Olomouckém kraji, tam dokonce také docházelo k placení kandidátů, kteří byli řazeni a předřazováni před ostatní na první, druhé, třetí místo kandidátek. V rámci Olomouckého kraje, v rámci teď krajských voleb, dokonce tam chtěli dát některé další sociální demokraty, chtěli tam dokonce dát i pana Augustína z Hradu a máme informace, co mě zasílají lidé a nám do Svobodného vysílače přímo z Olomouckého kraje i hodně a absolutně si stěžují a úplně vytáčí naprostá prý apatie a rezignace Radima Fialy na krajské volby, který prý zmizmel v jakémsi španělském bytě teď a absolutně prý se nezajímá o krajské volby, ale to mám pouze zprostředkované informace od místních členů různých, řekněme, krajských, nebo no, toho kraje přímo Olomouckého kraje, tedy kraje Radima Fialy, Pavla Jelínka, takže tyto informace máme na Svobodném vysílači, pokud nám je potvrdíte, milí zatím členové SPD v Olomouckém kraji, budeme jedině rádi. Takže dáme prostor dalšímu posluchači, Martina. Adam je nachystaný, halo, halo. Halo, ano, slyšíme ano, se, dobře. Můžeš. Já vás tam zdravím všechny ve studiu, tady Adam z Prahy. Já se chci zeptat pana VK, jestli vy o tom super gigantickým počítači, který se jmenuje Bestie a je v Bruselu v budově EHS, to je Evropská hospodářské nějaké společenství, který zaplnil 3 patra, on dokáže zpracovávat 2000 stran, jo, o každém člověku, takže je to jakýsi mozek planety. A ten je přesně připravený na to, že až to dojde k tomu, že stáhnou se prostě hotovost, potom budou kreditky, pak všechny kreditky se stáhnou do jedné kreditky, takže v jedné kreditce nebudete mít jenom bankovní účet, ale bude tam mít i zdravotní vlastně, kartu tam budete mít, no všechno tam bude o vás. Potom řeknou, že se to dá zneužívat, že se to dá ztrácí a že se to odcizuje a že nejlepší bude prostě čip zavedený do těla. Ale v tom čipu bude vlastně jak vaše jméno, adresa, rodné číslo, politický
příslušenství, vyznání náboženské, vzorek zvukového záznamu, otisk prst, DNA, sexuální orientace, skupina krve, no úplně všechno, až 2000 stran tam bude údajně. No a tohle to bude prostě jakoby v registru toho počítače. Takže to bude totální kontrola. Jestli něco o tom ví, tak děkuji za odpověď. A jinak Martinovi jsem poslal obrázek, když tak potom, jestli Bohdan komentoval o těch českách. Jo, a ještě chci říct, že k tomu čipu, že každý bude mít základní číslo 666, bude to 18-ciferní a pak bude mít každý potom individuálně, ale začne to s třema šestkama. A všechno vlastně kontabilní s tou Biblí, to se všechno naplní, jako kdyby to zneužívali tu Biblii a přesně se to naplňuje. Tak jo, děkuju, zatím. Dobře, dneska. Děkujeme. Tak, doufám, že pánové slyšeli. Já děkuju za dotazy. No, jak říkám, tady přes ty počítače, to bych potřeboval nějaké podklady k tomu, protože to spíš asi administrátor se o to zajímá, nějaké velké výpočetní počítadla. Takže ano, je to zajímavé, ale jak říkám, je to pro mě nová informace. Nevím, co bych tomu měl říct. Tak já myslím, že to bylo rychlý, no, Vítku, tak ty si víš. To nevadí, vej. Jsou prostě témata, kdy se nemůžu, kdy nemůžu skončit a potom jsou velice rychlá témata, no, takže... Jasně. Uvidíme, jestli se nám někdo další dovolá, Martina, nemáme nikoho. Čekáme. No už, jestli to skutečně existuje, to já taky nevím, ale... Samozřejmě i v Německu v určitých částech dochází k tomu, že se rýsují plány a bylo to konec konců i v dubnu v Bundestagu, že se připravují plány na covid pasy v rámci očkování, kdy se bude cestovat do zahraničí a ten, kdo bude cestovat, tak bude mít zatím v tom covid pasu uvedené, jak dlouho bude cestovat, kam přímo do jaké destinace bude cestovat, jak dlouho se tam drží, s kým tam případně jede, kolik peněz má sebou a samozřejmě, jestli je očkovaný nebo není očkovaný v rámci COVID-19. To znamená, že to je jakási příprava demoverze toho případného čipu, který samozřejmě už se povinně implementuje do psů. To znamená, že to je jakýsi předstupeň, aby si lidé zvykli na to, že naši domácí mazlíčci budou mít pod kůží čip a že je to vlastně skvělé, protože tu známku na tom vodítku může ztratit, nemusí být nějakým způsobem identifikovatelný, když se pejsek ztratí a zatím takhle se dá perfektně najít a tak dále. A s tou myšlenkou se jaksi vnitřně podvědomě stotožníme a potom o to snaží bude za 10, 15, možná ještě dříve to implementovat právě na lidi, protože vlastně si tím budeme otvírat dveře a budeme obsluhovat i takové základní placení, platební terminály, ten čip, tu kartu nebudeme ztrácet. Máme dalšího posluchače, Martine, já jsem to snažil překlenout. Jo, máme. Tak, svobodný vysílač, dobrý večer. Haló, už můžete do telefonu, tak, prosím. Pan Tichý nebo paní Tichá volá, nevolá? Není to Jaroslav Tichý z Aliance národní síly, to je jaký jiný pan Vítku, Tichý? Jdeš do posluchače. Jasně, ale není slyšet do vysílání, Martine. Je to? Takže my neslyšíme. Ne, vůbec neslyšíme, Martina. Já to tady zkusím přepojit, ale nějak mi vypadává to spojení, tak nevím, kde pan volající je. Respektive do Skypeu neslyšíme, ani možná do rády. Já nevím, jestli posluchači slyší, ale my do Skypeu neslyšíme. Tak zkusíme počkat. Uvidíme, jestli bude lepší spojení. No nevím, tam je podle mě výpadek signálu v rámci jako propojení tak, telefonu a Skypeu. Jdem to vzít rovnou. Svobodný vysílač, dobrý večer. Ne, Martine, neslyšíme nic. Já taky nic neslyším teď vůbec. Aha. Teď. Jo, ano, teď už ano. A my ne. My vůbec nic neslyšíme, Martina. Neslyšíte mě? Teď už slyšíme. Ano. Teď už ano. Technickém problému. Omlouváme se, můžete hovořit, hezký večer. Takže tak slyšíme se, prosím? Ano, slyšíme vás. Můžete hovořit, hezký večer. Hezký večer, dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat zdánlivě takový téma, nevím, jestli pan VK bude schopný mě na to odpovědět, jestli sleduje třeba televizi Barrandov. Mě úplně šokovalo, jakým způsobem se změnil jejich ředitel. On ve svých pořadech často prostě otevírá různé kauzy, byl velice objektivní a teďka, co se z něj stalo za posledního půl roku, on
prostě má pořád v hubě jenom Babiše, srovnává ho s Kalouskem, nebo že je dokonce ještě horší než Kalousek. Co myslíte, čím je to způsobené? Jestli ho zahnali do rohu a byla to větší, těžší váhová kategorie než on sám? Jste mi na to se pokusil odpovědět. Děkujeme, mějte se krásně, díky za dotaz. Děkujeme. Mnoho lidí se na to VK stěžuje a naprosté jaksi přepnutí Jarmíra Soukupa na druhou stranu. Zřejmě hypotéky udělají své dluhy. Potřebuje se platit. Tohleto bychom možná ani tak nemuseli úplně komentovat, protože já myslím, že to je každému jasné samozřejmě, protože jste asi zaregistrovali, předpokládám, určité finanční transakce, které více jak no, 3/4 rokem proběhly okolo, řekněme, televize pana Soukupa, jste možná sledovali ty čínské subjekty, které tam byly. A jenom člověk bez konceptuální gramotnosti by si nedokázal spočítat, kolik je 1 a 1. Takže kontrolní otázka. Já doufám, že je to naprosto primitivní, ale znovu musíte si na to odpovědět sami. Doufám, že budete schopni si na to odpovědět. Jestliže Andrej Babiš v posledních zhruba 12 měsících dělá proamerickou a silně protičínskou politiku a chodí na ruku americkým neokonům, kteří jsou ve válce s Čínou, jak se potom někdo může divit, že Číňan je sponzorovaná a nad vodou držená televize Barrandov jde najednou proti Andreji Babišu? No, tím máte na to odpověď. Tím je to dané. Chápete? Takže to, co vidíte na TV Barrandov, je pouze potvrzením toho, že Andrej Babiš, o kterém jsme hovořili právě v první teď nebo v druhé hodině našeho pořadu, že opravdu začíná silně podléhat americkým neokonům. Potom se nemůžeme divit, že jen několik málo hodin po odletu, minulý týden, po odletu Mikea Pompea, že vytáhnul noty a začal vyzývat ke svolání, takzvanému pohotovostnímu svolání Evropské rady a rada, že má vyzvat k opakování voleb v Bělorusku. Tohle to dřív Babiš nedělal, to víte. Píšou to na mainstreamu, že se všichni diví, jak je to možné, že Babiš, který se dříve zajímal jenom o domácí otázky a do zahraniční politiky nos nestrčil, jak je rok dlouhej, tak najednou se takhle aktivizuje. Co se stalo? No dostává se pod vliv amerických neokonů. A potom on se potom diví, že prostě vyzve k předčasným volbám v Bělorusku a jeho vlastní voliči vnutí ANO v poslanecké sněmovně včera mu to zamítli. Protože i oni jsou proti němu. S tím nesouhlasí. To znamená, nemůžete se potom divit, že kdo je na straně Američanů, je logicky proti Číně. Protože i ten Babiš nemůže sedět na dvou židlích. Jakkoliv by se snažil, jakkoliv se přetváří, jakože je to všechno rovno, nět. To v žádném případě. To v žádném případě není. A to z toho důvodu, že vidíte, že přijede místodržitel, to znamená přijede Pompeo, ten řekne tohle uděláš a Andrej už telefonuje Dudovi, Morawieckému, to znamená premiérovi do Polska, hned mu volá a hned dělají Evropskou radu a hned se tam dohodovali o tom, že vyzvou k konání předčasných voleb Bělorus. A proti Číně samozřejmě Američané, teď se největší nepřítel proti Číně. To znamená, čím více se Andrej Babiš připojuje na stranu Američanů a sedí, čím více sedí na straně amerického systému, tím větší nepřátelé si dělá na straně příznivců Číny. Rovná se pana Soukupa a TV Barrandov. Tím je to dané. To máte na to odpověď. To znamená, vidíte, že ty konceptuální procesy jsou velice jednoduché, když se předloží, když se vysvětlí, když se předžvíkají a tak to vyloží. Najednou jsou všechny jasné. Ale problém je v tom, že když není ten kuchař, který by toto předžvíkání udělal, tak zkrátka ti lidé neví a tápou, co se stalo. Protože oni neví v podstatě, co se okolo něj děje.
Jo? To je ten problém, že proto ta konceptuální gramotnost je o tom, o téhle schopnosti vnímat souvislosti, dávat je dohromady a vyvozovat závěry. To je ten problém, který je třeba řešit, a to je ten problém oné konceptuální negramotnosti, když to tak nazvu, která v podstatě vede k tomu, že lidé potřebují stále nějakou podporu, stále nějakou takovou tu perličku nějakého člověka, který jim vysvětlí to, co se děje. A my na to nemáme čas samozřejmě každé věci vysvětlovat takhle, ale minimálně tohleto myslím, že je vysvětlené naprosto dostatečně. Takže dáme prostor dalšímu volejci, pokud máme teda ně. Máme, připojuji Pepu do vysílání, halo, halo. Dobrý večer, Pepo Pardubice, já vás všichni zdravím. Já jsem se chtěl pana VK jenom zeptat, teď určitě vidí, že na Facebooku a na Twitteru a všude bylo úžasné mazání několika tisíc, možná desítek tisíc účtů, které byly spojeny se skupinou Klanon, nebo jak to ne, pana Q, kde vlastně se jedná o... Určitě asi budete vidět, že o satanské kult pedofilu a tohle. Jestli to můžete nějak komentovat. Ano, já jsem to zaregistroval. Ano, ten útok, nebo ten výmaz, nebo ten zátah na skupiny QAnon jsou kvůli tomu, že v Americe se konaly takzvané to plenární zasedání, ten sjezd demokratické strany a QAnon útočili na Billa Clintona, na jeho propojení na pedofilní ring Jeffreyho Epsteina. Takže oni nechtěli globalčiky, to znamená sociální síť Shitter, teda Twitter a sociální síť Facebook, tyhle ty všechny prostě takzvaně nastoupily a začaly mazat tyhle ty účty, aby bylo zabráněno znehodnocení a znesvěcení velkého sjezdu volebního sjezdu demokratické strany, který se konal jakoby online, dálkově a měl velký pokrytí, už to konečně skončilo, ta šaškárna, tam zase takový ten závěrečný projev Bidena, ten byl tak šílený. On prostě, to není prostě kandidát, který ho měli nasadit, protože nemůže prostě vyhrát volby někdo takovejhle, který prostě motá, plácá pát přes devátý. Takže, ale to je zoufalství, protože ani v té Americe, a to je ten objektivní proces, ani v té Americe nejsou kádry. To znamená, i tam to platí a to je znovu se ukazuje, že to není jenom někde v Evropě, i v té Americe platí, že nejsou kádry. Demokratická strana nemá nikoho konceptuálně, řekněme, takovou tu kotveného, který by byl takovým tím pronárodním kádrem, který by dokázal vyhrávat volby, který by dokázal porazit Donalda Trumpa, který vyrostl v podstatě na té zásadní lidové notě, když on přitom s lidem nemá vůbec nic společného, protože on je miliardář a de facto realitní oligarcha, to slovo nemám rád ve spojitosti zrovna s Trumpem, protože oligarchie, to znamená, jsou koncerny, které spolupracují a vlastně jsou oligarchicky ovládané, to znamená většinou průmyslové, a on nedělá do průmyslu, nemá různé typy odvětví, on má jenom v podstatě reality, hotely a tady ty všechny tady ty rezorty, jediné, to znamená, že on není oligarcha, ale rozhodně je miliardář, je magnát. To znamená, znovu, i ti Američané, i když volí na té alternativě, a on i když má, samozřejmě, že Trump je čepec, že on je pod čepcem, on je halachista, tak oni nejdou a oni nevolí nějakého toho Američana, to znamená, který by vyšel ze zdola, nějaký ten Američan, který by prostě to byl chlap z nějaký farmy, z nějakého podniku, prostě udělal by se ze zdola. Ti Američané by ho nikdy nevolil, protože by jim připadal příliš lousy, takový jako nějaký prostě nějaký, že není prostě dobrý, prostě takový jako odpad, něco takového podobného, ale oni jdou a prostě volí někoho, kdo je buď miliardář, anebo kdo je, má všechny tady ty možné školy, všechny ty drahé soukromé Harvardy a Princeton a Yale a MIT a všechny tady ty, a má za sebou jakou politickou kariéru jedné velké obrovské neschopnosti a byrokracie,
A toho potom oni jdou a volí, protože řeknou, ano, on je ten, který má ty zkušenosti, a řeknou, aha, k němu se prostě takzvaně kloní. I v politice de facto platí i ve Spojených státech, že nejsou kádry, ale s ohledem na to, co předvedl Joe Biden při volebním sjezdu teď, tak to byla katastrofa, takže je to naprosto jasné. Já bych to takhle tedy jako vysvětlil nebo zhodnotil, dáme prostě dalšímu volejci. Dobře, dobře, máme ho nachystaného. Tak, Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím pana Vajka, Svobodný vysílač, tady posluchač Tábora. A mám dotaz, ještě bych se vrátil k minulému týdnu k návštěvě toho ministra zahraničí Bidena, jak byl u nás a rozdal panu Babišovi notičky, jak postupovat směrem k Bělorusku, tak vlastně ten Biden je vlastně člen týmu prezidenta Trumpa, takže by měl být na stejné straně barikády, jako je pan Putin, tak jako nevidím důvod, proč vlastně ten Trump a jeho člen vlastně přijel do Evropy podněcovat a vlastně dělat kroky, které by měli dělat sionisti nebo prostě ta opačná strana barikády. Jo? Takže jestli mi tohle můžete nějak osvětlit, jestli jste pochopil můj dotaz. Ano. Dobře. Děkujeme, mějte se hezky a já jenom opravím, byl to Mike Pompeo, jenom abychom uvedli věci na pravou míru. Takhle, a půjde. Zase znova, tady je znovu ta otázka, která zase bude strašně trvat strašně dlouho. Víte, tady určitě už zase trpělivě, že to bude na 20. Šnel, tak. Takže to jenom velice krátce. Já jsem to několikrát vysvětloval. Když se rozsvítí světla, jsou všichni proti sobě. Když se zasnou světla a nejsou tam zraky kojů, všichni jsou jedna rodina. Systém řízení světa zvaný Ž a Ž. To je moje odpověď na váš dotaz. Tím je to dané. Takhle jednoduchá odpověď. Takže já doufám, že Vítek je spokojený, že to není moc dlouhý. Já jsem se překonal. Přel pohodlně a čekal jsem pět minut. Ne, protože já to nechci rozbírat, protože už jsme o tom hovořili několikrát. Nedávno jsme o tom mluvili, že ti politici se tváří, že jsou jakoby proti sobě a potom si jdou na kafičko, jdou si na pivko společně, snad plácejí potom po rameni mezi sebou. To znamená, to je hra na ty voliče, hra na ty goje a ve skutečnosti oni všichni prostě pečou spolu. Všechna ta válka, nebo takové to v podstatě jako rozdání karet. Tady na jedné straně je to velké nepřátelství teda těch Spojených států, i když Trump je samozřejmě halachista, on má čepec. Na straně druhé Rusko proti americkému nepříteli, že? Ale šéfem Kremlu je Putin, hlava čepec. To znamená, a teď co? No ty gojské národy stojí proti sobě a tím, že stojí proti sobě a jsou v ohrožení, tak jim umožňuje těm čepcům lépe uchopit kontrolu nad gojskými armádami jednotlivých svých vlastních států. Protože když by nebylo ohrožení, nebylo možné by kontrolovat armády. Nebylo možné by před svými gojskými voliči ospravedlňovat obrovské zbrojní rozpočty. A teď nemluvím jenom o těch obrovských zbrojních rozpočtech, které schvaluje každý rok Donald Trump pro americkou armádu, ale i o těch obrovských rozpočtech, které schvaluje Vladimir Putin pro ruskou armádu. Jsou to úplně stejné procesy řízení. Problém, pozor, problém je v jedné zásadní věci a fázi. Pro čepce to poziční postavení mezi sebou je hra na tupé goje, nebo proti tupým gojům. To znamená, aby tupí gojové ze svých peněženek a daní svým očepcovaným šéfům odkývali neustálá horečná zbrojení proti svým velmocem. To znamená jedna proti druhé. Aby se nevzbouřili ti gojové. Že ty finanční náklady na zbrojení armád jsou neúčelně vynakládány, když není nikde žádná hrozba. Proto hrozba musí být, aby čepce mohli zbrojit proti sobě. Ovšem pozor, tohleto se může překlopit do skutečné války, o kterou usiluje Dům Sion.
To znamená různé incidenty, tonkinské incidenty, různé incidenty v zátoce sviní na Kubě a tak dále. To znamená něco, karibská krize, něco, co může skutečně rozpoutat tu válku mezi těmito, řekněme, gojskými armádami a ty čepce a ty zástěry už nad tím nebudou mít takzvaně kontrolu. To znamená, vy můžete zbrojit na jedné straně, můžete zbrojit na druhé straně, ale nikdy nemá dojít k válečnému střetu. Pokud k tomu dojde, je to vždycky ve prospěch nějakého procesu řízení. A jakého procesu? No, přece toho, když zahynou a jsou zlikvidovány gojské národy v obrovské válce, tak z toho profituje kdo? Na obnově zničených zemí? Sionistické světové bankovní systém. To znamená, že o to, co usilují v podstatě čepce, je, aby ta moc onoho světového řízení zůstala v onom takzvaném mírovém stavu tak dlouho, jak je to možné. Sionisté se snaží takzvaně do toho hodit zapálenou sirku, aby ta jiskra přeskočila. No, tohle to by bylo na dlouhé vysvětlování, na dlouhé povídání, na to nemáme čas, musíme naprosto dalšímu volícímu. Doufám, že máme někoho na to. No, máme. Doufám, že armády jsou nervózní, když nemůžou ty zbraně, nový, hezký, pěkný zbraně si vyzkoušet a pořád jen leží a pořád musí cvičit a nemůžou na ostro. Ale pojďme na další posluchače. Dobrý večer. Tak, dobrý večer. Haló, můžete položit otázku? Už jste ve vysílání. Tak zase opět pan Tichý, nebo paní Tichá. Pevný, byl tam pán a ještě je stále připojený, takže teď nevím, odkud nás poslouchá nebo neposlouchá. Tak zřejmě poslouchá, zkusíme položit a uvidíme, jestli se nám dovolá další posluchač, protože to je asi zbytečné. A zbytečně bychom tady prodlévali. Tak v rámci těch armád VK, ta armáda se může ale vymknout z té kontroly, protože může zaženout jiskru právě třeba ty incidenty, jak si říkal, zátoka Sviní nebo Tonkinský záliv ve Vietnamu a tak dále. To znamená, že ty provokace tam můžou být i z jedné nebo z druhé strany a prostě je tam zase potřeba do určité míry zase pustit žilou právě těm armádem, aby ty zbraně, které pořád nakupují a nakupují, už je nemají kam dávat, tak zase, aby je nějakým způsobem vyčerpali, že? Ano, aby je vyčerpali, ale jak říkám, to chybné dívání, řekněme, těch takzvaně gojských národů je, že se dívají na to, že tady jsou jedny zbraně namířené proti druhým a ti zase mají namířené zbraně opačným směrem, ale v skutečnosti se jedná pouze o problematiku osudu Izraele a Jeruzalém. Protože v podstatě dnešní světové řízení je celé nastavené o osudu Izraele a Jeruzaléma. To znamená, buď tedy bude, řekněme, systém světa řídit tedy Tóra, to znamená čepce, anebo zástěry, to znamená dům Sion. A ten Izrael je v podstatě produktem proroctví, které bylo dávno v podstatě v hebrejských spisech předpovězeno, že bude de facto mít dva možné osudy. Ten jeden je teorický, ten druhý talmudický. Jeden předpovídá obrovský rozkvět Izraele do hranic Velkého Izraele, kde vyroste nový Babylon z Jeruzaléma, který bude vlastně vládnout celému světu. To je podoba tedy vítězství halachistů o světovou vládu, anebo opačný proces, kdy Izrael a Jeruzalém bude zničen ve válce a dojde k naplnění talmudického proroctví a řekněme odškodnění, které získají všichni přeživší židé od sestoupivšího boha, který se stoupí z nebe na úpatí chrámové hory a předá vlastně vládu a vlastnictví nad celou planetou v podstatě onomu zůstávajícímu zbytku národa židů, což tedy jsou samozřejmě ti, kteří nebudou zrovna v té době zničení Izraele na území Izraele a tím je to dané a vysvětlené, že to jsou ti, kteří jsou v diaspoře a odmítají se vrátit do země předků, to jsou ti, kteří jsou světoví, čili světoví sionisté. Sionisté, ti, kteří podporují nebo podporovali vznik království Sion, ale zůstali ve světě, odmítli se vrátit do země, která má být zničena podle proroctví. No,
To je to základní, řekněme, pro lajky, to hlavní vysvětlení. Na to nemáme čas to znovu opakovat už po několikátý. Dáme prostor dalšímu volajícímu, pokud máme. Tady. Máme, snad se všechno povede. Halo, halo, svobodný vysílač, tak už můžete položit otázku. Jsem slyšet už? Ano, ano. Dobře. Dobrý večer, tady Luděk. Dobrý večer. Já nemám otázku, jenom bych chtěl doplnit toho posluchače, který volal asi před 10 minutama. Tam se jednalo teda o ten superpočítač v Bruselu, který zaujímal ty tři patra, tak pro všechny ve svobodném vysílači a pro všechny posluchače tohleto a mnoho jiného zajímavého, kde se můžete taky vzdělat, je v knize, kterou napsal Čech, pan doktor Martin Herzán, a má název Totalitní světovláda. Jenom na vysvětlení, pan doktor Herzán řadu let pracoval v rámci Evropské unie jako předseda Mezinárodní organizace vyšetřující zločiny proti lidskosti a z tohoto titulu k němu docházely informace, materiály a důkazy, kterým nevěřil, ale nakonec ho přiměli tuto knihu napsat. Je tam i o čarových kódech na pravý ruce nebo na čele, které už někde ve Spojených státech někteří lidé mají, protože díky tomu mají rychlejší odbavení nebo přednostní odbavení na letištích, tam spatřují v tom výhodu. Je tam o mikročipech, o chemtrails, o všem možným. Je to základní literatura, ale tuhle knihu neseženete v kamenných knihkupectvích. Mělo to opakovaně knihkupectví www.dobre-knihy.cz a nebo když si ten název zadáte do vyhledávače seznam.cz, tak přesto je to taky možný koupit. Takže opakuju, kniha doktor Martin Herzán, Totalitní světovláda, a pak ještě druhá kniha, která může vzdělat posluchače, pan VK to jistě zná, to napsal Michal Morris, dvěr, Michal Morris, věké i, název má Co nesmíte vědět, otazník vykřičí, a má podtitul Celý západní svět patří jenom několika rodinám a ty teď chtějí i ten zbytek. Tam je prostě o iluminátech, o zednářích, rozebrána celý klan Rothschildů, Rockefellerů, jsou tam ty základní organizace jako Trilaterální komise, Bilderberg Group, Bimsey Club, KFR a všechno další. Mm-hmm. Takže dvě knihy. Doktor Martin Herzl, Totalitní světovláda a Michal Boris, Co nesmíte vědět. Dobře. Přeju všem. Děkujeme. Krásný den. Vám také. Děkujeme. Pan posluchač Luděk má pravdu ohledně pana Herzána. Myslím, že jsem od něj četl něco, je to ale hrozně dávno, nevím, jestli byla tatáž kniha, kterou on myslí, nebo nějaká jiná, ale přesně v rámci OSN a tyto věci on tam popisoval, ale to je úžasná kniha, jestli máme tady na mysli tu též, jestli jich napsal více, nebo nevím. Ale Tomáš Herzán, to je výtečná, opravdu výtečná, fantastická kniha, Totalitní světovala. Tuším, že tak opravdu jmenovala, bylo to hrozně dávno. VK, máš k tomu něco? Ne, to byla spíš taková jako reklamní vložka, si myslím. Takže já se podívám, no, podívám se na to, ale nečetl jsem tu knihu, takže já děkuju za doporučení. Tak, počkáme, jestli budeme mít dalšího volajícího, protože už se blížíme k závěru našeho pořadu. Máme, hned ho vezmu do vysílání, svobodný vysílač, dobrý večer. Zdravím, tady Libor telefonu z Londýna. Dobrý večer, Libor. Po vysílání, nebo počkat? Už jste ve vysílání. Tak můžete položit otázku. Já mám takovou zajímavou věc. Jo, ale Londýn nám padá. Libor spadl. Slyšíme se? Teď už ano zase. Jo, dobře. Chtěl bych vám dát vědět, já jsem se dostal takovém zajímavém dokumentu, což je vlastně ohledně tady právníka, který vlastně přišel s takovým jak kdyby důležitou znalostí lidských práv základních. Je to teda hlavně anglosaské právo, nevím, jak je to na české právo. Myslím si, že tam je určitě taková nějaká taková možnost.
A ono se to jmenuje trespass by way of force. To znamená, když vlastně vám někdo bude chtít, to se zaklepe na dveře a bude chtít, jak kdyby třeba píchnout nějakou vakcínu nebo něco, tak vlastně tady on tam to zmínil, že tady jde říct, jako kdyby, že mu dáváte na vědomí, že pokud to udělá, tak vlastně se dopustí přestupku způsobem, jako že vlastně použije sílu a že vlastně vy mu udělujete pokutu třeba milion korun a za každou minutu, co bude vlastně ta vakcína vlastně v těle třeba jednu korunu a vlastně dáte to na jeho jméno, ne na nějaký jeho titul a prostě řeknete své jméno, jeho titul, vlastně nahrajete to na telefon a s tím, že máte nějaký důkaz, jo, že se to stalo, že vlastně jste mu dal tu výzvu a vlastně skrze toho můžete vlastně použít a ten člověk si rychle rozmyslí, jestli to udělá, jestli vlastně to můžete použít u soudu nebo nějakým takovým způsobem. Jo, může to potom poslat ještě eventuálně panu VK nebo na svobodný vysílač nějaké informace a tyhle dokumenty a vlastně, jestli je něco takového, jestli třeba pan VK neví, nebo jestli tady třeba nějaký právník, který nás poslouchá, takové ty základní lidská práva, jak vlastně se bránit proti tomu třeba očkování a těmto věcem, jo. Takže budu vás poslouchat, to je všechno, co jsem chtěl říct k tomu, jestli... Dobře, děkujeme. Zpravu všechny, děkuji za vaši práci. Děkujeme do Londýna. No, my jsme o tom hovořili, myslím, minulý týden, před minulý týden, že nikdo na základě listiny lidských práv vás nikdo nemůže nudit k očkování násilí. Jo, nemůže. Nemůže, je to vyloučené. Pokud někdo tvrdí, že někdo někoho bude někde prostě násilím prostě někde držet a budou mu píchat někde nějakou očkovací látku, tak to by museli nejdřív dojít, nebo museli by to nějak uzákonit a přijmout změnu listiny základních práv a svobod. A museli by to udělat, no v Británii možná ano, protože Británie už není součástí Evropské unie. V Evropské unii by to muselo dojít k nové ratifikaci Lisabonské smlouvy ve všech 27 zemích světa ohledně dodatku změny listiny práv a svobod, to znamená, aby tam bylo možné udělat tu výluku, že v rámci třeba zdravotního zájmu může být občanské právo omezeno, že násilným očkováním nebo nuceným forceful způsobem prostě jako naočkovat. To by bylo velice komplikované. Ovšem ve Velké Británii ne. Tam to klidně může parlament uzákonit. Tam už nejsou součástí EU, tam už můžou probíhat jakékoliv nosaté procesy si představit. Královna do toho nemá žádnou kontrolu, co by říkala. Tam klidně můžou ustanovit povinné brutální násilné očkování. Jedině jak se tomu budete bránit, je možné, že prostě emigrujete, že utečete z Commonwealthu, utečete do nějaké země, kde není kontrola britské královny. To znamená, kde se tomu vyhnete. No, nic jiného k tomu nelze konstatovat, protože jsme o tom hovořili několikrát, že oni budou v první fázi se snažit, aby jste tomu byli donuceni nepřímo. Nepřímo tím, že když nebudete očkovaní, nebudete moci jezdit městskou hromadnou dopravou, nebudete moci chodit do středisek bez nějakého papíru, nějaké kontroly, nebudete moci, já nevím, se nakupovat letenky a tak dále, bude vás to tak omezovat, tak zoufale na vašem volném pohybu, že radši si dobrovolně tu vakcínu dáte. Ale oni, když zjistí, že spousta lidí tohle nebude ani pod takovýmhle nátlakem chtít dělat, tak oni začnou přemýšlet o tom, skutečně o tom i násilném očkování. A vzhledem k tomu, že Británie už není součástí EU, tam to projde takový zákon mnohem lépe a mnohem jednodušeji. To je paradoxní, ten paradox v podstatě jedna z mála těch takových těch drobných výhod EU, tam žádný výhody v EU ani nenajdete, ale jedna z nich je právě to, že strašně těžko se mění smlouvy. To málo, co oni slíbili Goliu, že na to mají právo, občanská práva, lidská práva, tady to, tak oni, když se rozhodnou v budoucnu to změnit, tak pro ně je to velmi komplikované to změnit, protože ty procesní nástroje jsou nastavené komplikovaně tak, že to musí ratifikovat všech 27 zemí.
a že by ve všech zemích, i když všude jsou samozřejmě řádně nosaté vlády u moci, to je jisté, tak je velmi pravděpodobné, že v některých zemích by to neprošlo. Stačí jedna země, která to vetuje a konec. To znamená, jedna z těch věcí, které oni se chtějí vyhnout, je to násilné očkování, to mandatorně násilné, forceful, mandated, takže to oni nechtějí. A chtějí to vlastně jenom jakoby ty lidi k tomu dotlačit tou nepohodlností a znepohodlněním jejich života, když se dobrovolně očkovat nechají. Tak to bych na to asi reagoval. No a máme asi 22.01, máme konec naší seance, naší jízdy. Takže já bych tady to ukončil. Nemáme už nikoho dalšího na telefonu, předpokládám. Takže já bych se rozloučil s tebou, Vítku, i s tebou, Martine, se všema našima posluchačema, se všemi čtenáři. Doufám, že se vám to dneska líbilo, i za ty technické problémy, za ty výpadky se omlouváme. No a opět se uslyšíme příští pátek po 19. hodině, pokud si najdete čas. Pokud opět se budete chtít dozvědět něco nového a nějaké analýzy, tak opět tady budeme zpátky po 19. hodině příští pátek. Takže do té doby já vám přeji krásný, pěkný nový týden, no a hezký víkend a pro tuto chvíli krásnou dobrou noc. Já se sebou taky loučím, VK, měj se krásně, hezký víkend, odpočiň si, všichni si odpočíňte také, milí posluchači. Martine, tobě moc děkuju za vysílání a vážení posluchači, všem za přízeň. My pro vás vysíláme samozřejmě 24 hodin denně, takže my jsme tu s vámi pořád. Poslouchejte Svobodný vysílač, volejte nám, pište nám, budeme rádi za jakékoliv vaše reakce i sdílení a posouvání našich pořadů dál a dál. To bylo všechno, zdraví a svítek, hezký večer, Martine, a měj se krásně, mějte se všichni hezky. Také, dámy a pánové, pěknou dobrou noc, i když Soňa už je nachystána s dalším pokračováním, myslím, že knihy Vladimíra Megreho, kdo vlastně jsme sedmý díl, takže Studio CS hned jde po nás, mějte se krásně a zůstaňte s námi. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.